Ahoj, vítám vás u nového podcastu. Dneska jedeme o Liverpoolu a klasicky vás zdraví úderná dvojice Vilko a Práža. Ahoj. Čauko. No a dneska tady máme i dva hosty a zástupce Liverpoolu, Braňa s Martinem. Ahoj. Ahoj. Čau. A Vilko, můžeš nám prozradit, o čem si budeme dneska povídat a co budeme řešit v tábore čtvrtého celku minulé sezóny? Třetího, ne? Tak třetího, ale mohli být čtvrtý. Budeme rozoberať právě ten záver sezóny, protože my jsme mali podcast, nevím koľko, 5 kôl pred koncom, alebo 6 a rozprávali jsme, že už to asi Liverpool nedá, nakoniec to dali. Neviem, nechápeme ako, ale je to jedno, sú tam, takže v tej Lige majstrov teda. Takže nejako ten záver sezóny, pozrieme sa možno hlavne teda na to, že ako možno prebiehala sezóna, ale hlavne na tú novú nejaké vyhliadky, kúpy, predaje, skôr tá budúcnosť, ako to, čo bolo, ale určite v úvode nejako zrekapitulujeme hlavne ten záver, ktorý bol z pohľadu Liverpoolu akože veľmi solidný, keďže sa dostali do tej Ligy majstrov. Takže Braňo, začnem tebou. Fakt bavili sme sa možno 7 kôl pred koncom, vraveli sme, že Liverpool má veľmi zlú pozíciu, no a nakoniec vieme, West Ham vyhorel, Leicester klasicky vyhorel, no a Liverpool sa dostal do Ligy majstrov, skončil dokonca na 3. mieste, to by sme asi vôbec netipovali vtedy. Nakoniec sa tam dostali, takže ako hodnotíš ten záver sezóny z pohľadu Liverpoolu? Tak ten záver sezóny sme mali brutálny, takže z posledných 10 zápasov sme tuším 8 vyhrali, 2 remizovali a i tie 2 remizy boli vlastne s Leedsom a s Newcastlom, keď sme dostali góly v posledných minútach, čiže kľudne to mohlo byť 10 víťazstiev za sebou. Čiže z tohto pohľadu je asi to umiestnenie v tej top 4 zaslúžené. Ale nemôžem poprieť, že nám zahrali do karat aj vlastne vzájomné zápasy súperov, čiže Chelsea, Leicester, Tottenham sa tam bodovo vybili. Ale ja si myslím, že Liverpool to 3. miesto patrí zaslúžene a na budúci rok hráme Ligu majstrov, takže sme šťastní. Takže hodnotíš to nakoniec akože pozitívne túto sezónu, semifinále Ligy majstrov, bez poháru a 3. miesto? Tak semifinále sme neboli, skoro. Aha, pardon, štvrťfinále. Ale ako vzhľadom na to, čo všetko na nás padlo počas tejto sezóny, tak nakoniec to 3. miesto a tesne nám ušlo to semifinále po tom dvojzápase s Reálom. Si myslím, že vzhľadom na tie podmienky sme dosiahli asi maximum v minulej sezóne. Aké podmienky myslíš? Tak však všetci vieme, sme sa tom bavili už aj v tomto podcaste u vás, aj všade inde veľakrát, že mali sme strašne veľa zranených hráčov, hlavne kľúčových, a nie na pár týždňov, ale viac menej do konca sezóny. Van Dijk, Gomez, Matip, na konci aj Henderson. Boli tam aj nejaké také rodinné problémy, že Alissonovi zomrel otec, Kloppovi mamka, čiže aj z tohto pohľadu to nebola úplne ideálna sezóna pre Liverpool a myslím, že aj to ovplyvnilo tú sezónu ako celok. Martias, keď si dobre spomínam, tak ty si tak akože objektívne vravel, že asi to už nedáte tú Ligu majstrov. Že prekvapilo ťa to, že ste to dali? Hele, prekvapilo mňa to rozhodne. Vím, že bych to asi nemiel říkať ako správny fanúšek, že bych měl říkať, že som měl věřit prostě až do konce, ale opravdu som to nečekal. Nečekal som hlavne, že tých třeba posledních 5 zápasov fakt v kuse vyhrajeme. Mm-hmm. A samozřejmě čekal jsem, že porazíme United, to bylo mrzí mě, že nebyl stream, teda mimochodem to je zajímavý, že vždycky, když se nám nedaří, tak ty streamy jsou, a když se nám daří, tak streamy nejsou, a to je jedno, to tady nebudem rozvádět. K té tvojí otázce, rozhodně jsem byl překvapený, jo. Jako mě, já to řeknu, možná jsem prostě lehce koupitelný, ale mě ten závěr sezóny prostě, oni jsme koupili tady tím, jo, protože kdybych mě řekl před sezónou třetí místo, tak tady budu na tebe jako kouknout, co nechceme, prostě nestačí, ale jako pro mě to je prostě velký úspěch, jo, že jsme to nakonec dali. Samozřejmě hrálo nám do karty to, že ti naši soupeři, ti souputníci, se jim taky moc nedařilo, ale to byla celá ta sezóna, o tom ta celá ta sezóna byla, jo. Byl to tak na houpačce a ten závěr byl prostě, jak říkal Braňo, brutální, bylo to super, já jsem prostě to třetí místo rád, ale Byl ten závěr způsobený nějakou změnou herného štýlu, alebo to prostě bylo nějaké načasování prostě formy, že to vyšlo, alebo či se tam něco reálně změnilo? Já si myslím, jestli si to dobře pamatuju, tak si myslím, že úplně ne, ale spíš mi přišlo. Možná jakože ta forma přišla, že jim to začalo tam padat, začalo jim to prostě trošku lepit. Mně to přišlo, kolikrát ty zápasy
taková ta deka na nich. Prostě furt to tam šourali kolem vápna a nedokázali prostě nic vymyslet. A teď to prostě najednou šlo. Já nevím, jestli si to dobře pamatuju, já si to prostě nedokážu vysvětlit, čím to bylo. Podle mě tam žádná razantní změna nebyla, že by tam byla změna po sestavení, nic takového tam nebylo. Vím, že super hrál Fabinho, ten prostě jak mohl hrát na své pozici, tak ta hra prostě měla úplně jiný nádech. Prostě to šlo. Keď môžem sa zapojiť, tak podľa mňa bola takou hlavnou vecou, čo predznamenalo tú našu sériu záverečnú, tú 10 zápasov, že sme konečne stabilizovali stoperskú dvojicu, že sa tam konečne etabloval Nat Phillips a aj s Kabakom a prípadne s Rhysom Williamsom, všetci traja mladí hráči a nemusel tam hrať Fabinho, ktorý sa posunul do zálohy a tá naša hra sa úplne zmenila, boli sme takí konzistentnejší a tým pádom aj gólovejší, ako hovoril Marťas, samozrejme. Luky, bolo pre teba prekvapenie, že to Liverpool nakoniec dal, pretože keď sme robili my v závere, že koho typujeme do tej top 4, tak bolo tam City, bolo tam United, bola tam myslím stále Chelsea a Leicester sme tam dávali, alebo West Ham, nejako takto sme to dávali vždycky, že s Liverpoolom sme veľmi nerátali, že prekvapilo ťa ten záver Liverpoolu. Ako viem, že je to už nejaká doba, ale vedeli sme, aká bola tá situácia Liverpoolu, že na tom neboli vôbec dobre. Jo, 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 určite mne to prekvapilo. Jako nečekal som, že skončí v tý top 4 a upřímně už jsem si fakt nemyslel, že tohle Leicester bude schopný podělat, ale nakonec se jim to znova povedlo. Takže nejvíc mě určitě překvapil ten Leicester, ale ono na druhou stranu, i kdyby Leicester byl v top 4, tak tam Liverpool bude taky a vypadla by Chelsea, takže ten závěr sezony byl ze strany Liverpoolu prostě výborný, tam k tomu není nic moc co dodávat, prostě byli skvělí a zasloužili si to. No. Můžu vzhľadom na tie všetky okolnosti, ktoré sa udiali, o ktorých vieme, brať fanúškovia Liverpoolu túto sezónu podľa teba ako úspech? Vzhľadom na tie okolnosti. Pred sezónou asi sme útočili na titul, povedzme si to úprimne, neviem, ako chlapci si to videli vy. Braňo? Jednoznačne sme išli na titul, jednoznačne. Keď si dobre, že ešte v 16. kole sme boli prví, hej, na Silvestra. A potom prišlo nejakých 10 zápasov, ktorých sme prehrávali 1-0 no, proste a nám to ušlo a už sme to nedohnali v tom závere. Takže chlapci potvrdzujú moju teóriu, že išlo sa na titul, ale vzhľadom na tie okolnosti, Luky, tretie miesto, OK, štvrťfinále Ligy majstrov. Tak, asi ako OK, jo, úspech to není, to určite není úspech, ale je to OK, je to takový, že zachránila sa tým tá sezóna a je to OK. Je to nejaké, ja si pochybuju, že niekto nad tým jása a úplně to jako oslavoval nějakým způsobem, ale je tam Liga mistrů, jsou tam peníze, které jsou prostě pro Liverpool teďka extrémně důležitý, že jo? Protože víme, že na tom finančně nejsou úplně nejvíc jako dokonale a ty peníze z ty Ligy mistrů jsou, nevím jestli rozhodující, ale určitě hrozně důležitý. Marťas, ty spokojnost nakonec vzhledem na ty okolnosti, zranění a covid a nevím čo všetko. Jo, jak jsem říkal, oni si mě prostě tím závěrem koupili a když se na to podívám takhle teďka zpětně, tak spokojenost. Samozřejmě před sezónou jsem čekal taky boj o titul, to si nebudem zase říkat nic. Ale nakonec spokojenost je jediné, co mě trošku tak zklamalo. Možná jsem měl, jak se říká, velké oči, tak Liga mistrů z Real Madrid, protože si myslím, že tam jsme nepředvedli vůbec dobrý výkon. Ani v jednom tom zápase mě se ten Liverpool nelíbil. A myslím si, že třeba ten Real byl hratelný, jo? Ten taky nehrál žádný nic extra. Tak to je jediný možná trošku taková kaňka a zase je to Real, jo. Zase my jsme měli, jakou jsme měli formu, ale to je jediné, co bych tak jako v tom závěru sezóny jim vytknul, ale co se týče ligy, tak prostě za mě spokojenost. Teď na druhou stranu, možno keby si ten Real porazili, tak mali by si ten program trošku víc nahustěný a možno by to v lize nedopadlo. Je to možné. Aj taky to možno trošku iný pohľad. Každopádne, Braňo, čo ma zaujíma, ako ty hodnotíš, ako z pozície rivala tie dva týmy pred tebou, že na United si strácali 5 bodov, to tu asi dlho nebolo, že by bol United pred vami, no a City 17 bodov, že je... Ako ty hodnotíš z pohľadu fanúška Liverpoolu tieto týmy, že bude to City akože chytateľné v ďalšom roku, pretože 17 bodov je akože veľmi veľa. Tak záleží zasa, koho si ty kúpi, lebo čo tu počúvam a čítam, tak to vyzerá akože na brutálne nákupy zase, aby si zase nehrali po týchto nákupoch nejakú svoju ligu, bez ohľadu na nás. Ale ja si myslím, že sú hrateľní, veď aj minulá sezóna ukázala, že ten úvod nemali vôbec dobrý a potom mali práve dobrú tú strednú časť, ktorú my sme zase nemali dobrú a tam ušli všetkým súperom, ale fakt hrali akože dobrý futbal.
stabilizovali hlavně tu stoperskou dvojicu. Diaz hral vynikajúco. Čiže akože ten titul im patrí právom, boli asi najlepší, najkonzistentnejší. A čo sa týka United, tak United ma zaujalo, že nehrali nejaký extra pekný futbal, ale pravidelne získavali body, či už so slabšími, alebo aj so silnými súpermi. Neprehrávali proste zápasy, dávali aj v závere góly a otačali to, čiže postupne tak roboticky získavali tie body a tým pádom sa prepracovali na to druhé miesto a myslím si, že tiež je to pre United úspech, to druhé miesto, pretože ten tým a tá hra si myslím, že nebola až taká dobrá, aby si pred sezónou mohli povedať, že skončíme druhý. To určite nie je to zmania, asi my fanúška United nečakali, len dodám k tým prehrám, že United prehrali rovnaký počet zápasov ako City. Horšie to je s tými remízami. Takže toľko k United. Marťas, ako si videl tých dvoch rivalov pred tebou, že v čom bolo možno to City lepšie? Jako City se ukázalo a já si moc dobře vybavuju zápas proti Leicesteru, oni strašně rupli. Mm-hmm. 5-2 myslím. A ta jejich obrana byla jako k smíchu, říkal jsem si, tyjo, City prostě zase mají nějakou posilu, zase dali prachy a zase jim to prostě nebude fungovat. A tak jsem se prostě tady tak smál a samozřejmě smál jsem se brzo, jo, protože ta superská dvojice hlavně se jim prostě usadila. A tam jim nešel gol, jim prostě nešel gol, hraje výborně a dnešní fotbal, to můžeme vidět prostě vyhrávají týmy, co mají prostě nejlepší defenzivu, tak tyhle týmy prostě vyhrávají. Takže City bojím se toho taky, koho přivedou. Jich se bojím United, se moc nebojím United, si myslím, že to byla prostě náhoda, že jsou před náma taky 5 bodů, ale ne, vážně. United samozřejmě hrál dobře, mě se strašně United líbili, jak dokázali otáčet ty zápasy, což na jednu stranu jako bylo super pro diváka, na druhou stranu byl už to takový možná trošku otazník, proč furt prohrávají a proč furt otáčí, ale otáčeli. Ale jako určitě úspěch, zase ty vidím prostě v té stoperské dvojici, že ten Stones nechápu, jak se prostě tak moc zmátořit a chytnout se, když byl prostě předtím úplně slabý jak tuška. A Diaz prostě super sezóna. I když na Euro zas nic moc, tak doufám, no, že mu to vydrží na další sezónu. No. Luky, teba prekvapil ten prepad Liverpoolu? Protože víme, minulý rok prostě titul, predtým rok myslím, že na titul strácali bod alebo dva právě pred City a teraz jsou zase ty neuvěřitelných 17 bodů. Takhle, určitě bych to na začátku sezóny neřekl, to 100% ne, tak to taky jsme typovali, že Liverpool asi ty budou bojovat o ten titul, ale... Dokonce nevím, či jeden z nás nepovedal, že Liverpool vyhrá titul před sezónou. Je to dost pravděpodobný, jako já jsem řekl určitě buď Liverpool nebo City. To jsme určitě podali obidvaja. Tím jsem si jistý a nevím koho, ať už jsem řekl asi kohokoliv, tak jako oba dva tu šanci měli obrovskou, že jo, no před sezónou. No... Ale od té doby potom, jak už kluci říkali, že přišel ten propad, tak bylo těch zranění prostě bylo hrozně moc. Takže nečekal jsem, že ten prostředek sezóny bude až tak špatný. Ale na druhou stranu ani nemůžu říct, že kdyby mi někdo před sezónou řekl, že Liverpool skončí třetí, takže bych z toho byl úplně jako šokovaný. Jakože očekával bych boj o titul, ale to, že skončí podle mě třetí, není žádná tragédie. No. Asi tragédia skoro žádná. Ešte taká, no, takých pár podotázok, takých možno trošku rýchlejších. Braňo, čo ťa tak najviac pozitívne prekvapilo? Či už možno, čo týka nejakých hráckých výkonov, alebo nejakých rozhodnutí, Klopa, hocičo. Také najväčšie prekvapenie tej minulej sezóny. Viem, že už nejaký mesiac uplynul, ale možno nejaké meno. Ťažko niečo vypichnúť, lebo fakt to nebola nejaká extra dobrá sezóna. Ale mě například potěšil Diogo Jota, ako nabehol do týmu, okamžitě se etabloval, dával veľa a rozhodujících gólov. Potom ho zabrzdilo zranění, ale potom, aj keď se znova vrátil, tak byl velmi platný hráč, čiže asi tento nákup ma velmi potěšil do tej našej útočnej, do útoku. Já za seba dávám Neta Philipsa. Reálně to byl borec, ktorého meno jsem před sezónou ani nepoznal, priznám se. Akože vôbec som nevedel, že borec hosťoval v Stuttgarte alebo kde to bol, ale záver sezóny aj celkovo tie výkony jeho,
kokos vo vzduchu asi silnejšieho hráča Liverpool nemá, možno Van Dijka, že neskutočný, neskutočný. Čiže ja som od neho absolútne nič neočakával, ale nakoniec nevravím, že je to úplný akože world class hráč, to asi nie, ale klobúk dole, ako to zvládol. Čiže ja dávam Neta Philipsa. Marťas, nejaké tvoje také, že pozitívne prekvapenie, nejaký pozitívny moment sezóny? No, ja si budu určitě jako opakovat po vás, kdybych měl jako vypíchnout třeba ty hráče, tak určitě Diogo, že to super nákup, super nákup. Prosadil se, kdyby nebylo to zranění, tak kdo ví, kolik by nastřelil ještě branek. Hlavně strašně se mi líbí, že zahraje na křídle, zahraje vlastně ve středu útoku. Prostě superový hráč, ten se mi líbil, ale byl jsem i docela na Euro, jak hrál za Portugalsko. A Ned Phillips, jeho hlavičky už jsou legendární, kam on všude strčí hlavu, to je první věc. A druhá věc, mi se na něm prostě líbilo, jak ten borec je mladý, nevypadá, že je mladý, že on, když se na něj podívám, tak mě vůbec mladý nepřijde, ale přijde mi i takový docela klidný, jo. Vůbec jsem z něho, nespomínám si teďka, že bych v nějakém zápase z něho cítil nějaký neklid nebo nějakou nervozitu, jako fakt mě taky docela dost překvapil, jak se toho ujmul tady tyhle ty role. Takže tohle se mi líbilo, a pak samozřejmě super okamžik bylo podáška United, jo. Luky, překvapili tě výkony Žotu? Nejlepší hráč sezóny. No, mě se líbilo, když jsme porazili United. Já to musím říct chápu, všude. Chápu. Hoši. Jo, to chápu, je to pro vás velký úspěch. Hele, za mě nejlepší hráč, určitě Žota. Žota mě hrozně bavil, a to jak v Liverpoolu, tak na Euro. A nebýt toho zranění, tak podle mě Liverpool, nevím, jako jestli by, a víš by asi nebyli, ale ta sezóna by byla podle mě mnohem klidnější a ta top 4 by pro ně byla dřív, nebo zajistili by si ji dřív, protože Žota byl podle mě právě klíčový k tomu, že jednak k tomu, že Firmino neměl úplně dobrou formu, a druhá věc je, že Mané se Salahem si mohli odpočinout, takže Žota pro mě taky jako úplně klíčový fotbalista a jako fakt byl výborný. No. Ale bylo to překvapení pro těba? Tak jsem to myslel. No jako asi jo, nečekal jsem, že... Protože on hrál ve Wolves jako... dobře. Já vím, no právě, hrál ve Wolves dobře, ale nehrál takhle dobře. Mm. Jakože, jako, jo, bylo to překvapením, že jsem nečekal, že bude až takhle rozhodující. Mm. No. Mm. Určitě souhlasím. Za mě vrám ten Philips, protože pro mě to byl úplně, že no-name futbalista, a to si myslím, že celkom poznám aj takých hráčov, ktorých niekto možno nepozná, či už z manažera alebo z kade, ale toto bolo fakt pre mňa, že úplne, že ty vole, kto to je a ty kokso, borec v základe a akože šéfoval to tam. Takže za mňa ten Philips, Braňo, naopak nejaké sklamanie, či už moment, ale možno aj hrácké, lebo tam toho môže byť trošku viacej. No ja som bol dosť sklamaný z výkonov Maného v tejto sezóne. Že je mu úplne, ale že úplne odišla forma. Vôbec si neveril pri zakončení, proste asi jeho najhoršia sezóna v Liverpoole. No a také zlé momenty pre mňa boli tejto sezóne zranenia, hlavne Van Dijka a Gomeza a potom aj Thiago Alcantaru, ktorý prvý dvoch to vyradilo na celú sezónu, a Thiago tiež pauzoval tuším 2-3 mesiace a to malo, myslím, že obrovský vplyv na sezónu. A ešte musím vypichnúť, veľa kiksov robil aj Alisson v tejto sezóne. Mm. Mal tiež v tej strede sezóny, práve keď sme prehrali tých 7 zápasov, tuším v rade, alebo tak nejak to bolo, tak urobil tam dosť veľa kiksov a nepodržal tú obranu. Možno na to mal vplyv, že sa mu tá stoperská dvojica alebo tá obrana stále menila, že proste vždy hral s niekým iným v tej obrane, ale na jeho kvalitu strašne veľa kiksov robil. Spomínam si prvý zápas Kabaka proti Leicesteru, tam boli myslím dva minely alebo nejako takto, potom ďalší zápas, ďalšia chyba a podobne. Marťas, ty, nejaké také, že sklamanie najväčšie? Hrácké, moment, no, okamih, hocičo. No, ja zase nechci sa opakovať, jo. Určite bych taký zbyl Maného, pretože to bylo fakt jako hodne jak tragická som, jak Maného miluju, tak proste toto bylo strašný. Mm. Strašný. Nicméně jako nejhorší okamžik, nebo kdybych to měl tak pojmenovat, tak bylo určitě první zápas proti Evertonu, kdy ten, Pickford sejmul toho Virgila. A to jako pro mě byl prostě úplně nejhorší okamžik. A myslím, že takový hodně určující ten milník té sezóny pro Liverpool. Protože tam od té doby se to začalo všechno
všechno vlastně kazící se postupně, protože pak jsme ještě něco docela uhrávali. Ale toto bylo pro mě nejhorší, že i fakt na Euro jsem díky Pickfordovi prostě ty Anglii výjimečně nefandil. Jak jsem jim vždycky fandil na Euro, kromě samozřejmě nám. Když jsem viděl jeho s promitím ksicht, tak prostě jsem jim nemohl fandit. Jo. Takže toto bylo pro mě nejhorší okamžik. Luky, chlapci povedali Maného, já samozřejmě s nimi souhlasím, že ten Mané, já jsem ho mal poradě vždycky radši jako Salaha, hoci byl Salah možno produktivnější, ale mně se Mané páčil vždycky oveľa viac ako Salah, že určite to bolo veľké sklamanie, ale otázka na teba, že vzhľadom na tú formu Firmina, vzhľadom na tú formu Maného, Salah OK, góly proste dával, aj keď možno nebol tak dominantný ako po iné sezóny, ale stále bol proste kľúčový hráč Liverpoolu, poviem takto, že je táto éra už proste toho Firmina, Maného, Salaha ako možno najlepšie ofenzívnej trojice v Premier League na konci? Alebo to bol len nejaký drop taký, že... Já si myslím, že to právě zamíchá s tím Žota. Že prostě Žota vyřadí, ví, že bude hrát normálně pravidelně v základu a buď ať už tam nebude Firmino nebo Mané, tak jednoho z nich prostě posadí. Nebo že se budou možná točit, že jediný Salah bude mít jistý místo a ostatní tři se tam budou točit. Jako nemyslím si, nebo neodepisoval bych ani Maného, ani Firmino, jako že už nemůžou hrát nebo že už budou jenom střídat. Ale Žota s tím určitě hodně zamícháno. Pokud nebudou hrát všichni čtyři najednou. Uvidíme, že ak, či je tento variant možný, určitě se o tom ještě pobavíme, ale toho Žotu myslím si, že nemusíme nějak speciálně řešit. Víme, že prostě byl fantastický. Čo má ale tak zaujíma, už mám tu nějaké příchody z minulé sezóny, tak to jsou hlavně dvě jména. Prvé je Thiago a druhé je Kabak. Čo má přitom Thiagovi zaujímalo, tak víme, že úvod nemal velmi dobrý v závěre sezóny. Čo aspoň ja viem, tak šiel akože dosť nahor. Ale dosť sa riešilo pri tom Liverpoole, že vlastne Liverpoolu chýba nejaký plán B v minulej sezóne, že ak to nepoťahajú krídla, tak v strege zálohy nemá nikto nejakú myšlienku, kreativitu a tak ďalej a tak ďalej. Prišiel Thiago, ale vyriešil sa tento problém, Braňo, nejako, že ten stred poľa je kreatívnejší s tým Thiagom, alebo... Lebo to bolo, čo sa vždycky riešilo, že Liverpool to ťahá po krídlach, v strede sú bojovníci, ale nie je tam žiadny hráč, ktorý by tam dal nejakú predfinálku alebo finálku. Že vyriešilo sa toto Thiagom? Tak, zase vám musím povedať, že čakal som od Thiaga trošku viac v tomto smere, čo týka kreativity a možno nejakých predfinálnych alebo finálnych nahrávok. Ale musím povedať, že tiež mal akože dlhodobé zranenie, nastúpil tuším až v januári, potom zranenie s Evertonom a potom sa dosť dlho dostával do formy, ani mužstvo nebolo v tej fáze sezóny nejak v dobrom rozpoložení, čiže ani tá hra našej zálohe nefungovala, často hrával s úplne inými hráčmi, ako keby ako s Fabiňom a čo aj s Hendersonom, čiže tá jeho hra nebola ideálna, ale v závere sezóny už ukázal, že prečo ho vlastne Klopp kupoval. Vie perfektne podržať loptu, vie ukludniť hru, už mu vychádzali aj nejaké dobré pasy a dobré kolmé nahrávky, čiže ja si myslím, že tejto sezóne neukázal to, čo je v ňom, ale že teraz to rozbalí a ja mu verím, lebo si myslím, že fakt je to veľmi kvalitný hráč a keď to Klopp okolo neho dobre vystáva, že zloženie tej útočnej trojky a aj záložnej trojice bude postavené okolo neho, tak myslím, že bude veľmi platný. Čo ma ešte zaujíma, že keď sme pozerali často braňu Liverpool, tak už to nebol proste taký ten klasický Liverpool, že proste, nie že by Liverpool nepresoval, ale niekedy to bolo také šalené proste hore-dole futbal, ako by povedal Klopp, že bol taký heavy metal. Teraz mi to prišlo také, že prídeme pred 16 a nikto nevie, čo máme urobiť. Respektíve, že fakt také úplne to bolo, že ten druhý tým sa stiahol a nepustil nič proste nikoho z Liverpoolu do 16, tam sa to centrovalo alebo krúžilo okolo tej 16, že môžeme takýto Liverpool očakávať podľa teba aj v ďalšej sezóne? Lebo za mňa to bol taký zvláštny Liverpool v tomto roku. Tak hovorím, že aj Thiagovi vyčítali, že nie veľmi pasuje do tej záložnej trojice Liverpoolu, lebo my sme boli zvyknutí, že Liverpool mal v zálohe takých troch psov, no, ktorí vlastne napadali, behali, ubehali tých súperov, kdežto Thiago aj napriek nejakej snahe proste nie je tým typom hráča, čiže preto hovorím, že Klopp to musí okolo neho vhodne vystavať. Ideálne by bolo asi, aby hral s Fabiňom a možno s Hendersonom, ktorí to za neho ubehajú a ubrania. Lebo Thiago často hral na pozícii šestky, čo si myslím, že mu úplne nesedí v tom rozostavení Liverpoolu. A až keď sa vrátil do zostavy Fabinho a možno Wijnaldum,
Milner, tak sa ten Thiago posunul trošku vyššie a začal tej hre dávať trochu myšlienku. A samozrejme, čo si hovoril, že proti Liverpoolu to je historicky, že tie týmy slabšie bránia, že sa stiahnu a skúšajú hrať na kontri, tak to si myslím, že môžeme očakať aj v ďalšej sezóne a Klopp musí proste nájsť štýl hry, ktorým to zlomíme, túto vec. Mm-hmm. Luky, je podľa teba toto taký, že budúci Liverpool proste, že už to nebude taký ten heavy metal, ale fakt také dobíjanie 16, že tie týmy proste už trošku vedia, čo ten Liverpool hrá a ak do toho príde, dajme tomu, neforma Maného, neforma Trenta, tak ani tie krídelné priestory nie sú top a zrazu Liverpool je bezmocný. Tak to vám trošku tak prestreliť, samozrejme. Myslím si, že se to určitě změní, tak oni nemůžou hrát pořád jakoby stejně a bylo to hrozně založené na té hře v křídelních prostorech, ať už to byly krajní beci nebo křídla. Takže tohle si myslím, že se nějakým způsobem asi změní a nebo respektive už ten příchod Tiaga to naznačuje, že to nějakým způsobem Klopp chce změnit a že nechce se spolíhat jenom na ty křídelní prostory. Mm-hmm. Ale furt si myslím, že ty křídelní prostory budou pro Liverpool klíčový. Že spíš ten Thiago může nabídnout takovou tu možnost, že když to nepůjde přes křídla, máme tady i Thiaga uprostřed a můžeme tu hru víc kontrolovat a tak dále. Ale stejně si myslím, že pokud to půjde, tak to budou chtít tlačit jako přes křídla. Jenom to ty týmy jako už minulý rok začaly zavírat a myslím si, že letos v tom budou pokračovat. No. Začali zavírat plus vravím. Forma Trenta, forma Maného tomu velmi nepomohla. Taky, v tom, taky souhlasím, Liverpool. No jasně, určitě, ale víš co, místo Maného může jít do Žota a vlastně máš to vyřešený, jakoby. Mm-hmm, akože určitě souhlasím. Marquez, ty si to často rozprával aj na streamu, že ti príde, že už tie týmy proste vedia, čo ten Liverpool hrá, ako vravím, do toho možno slabšia, nepoviem, že úplne zlá forma, ale slabšia forma Trenta, zlá forma Maného a Liverpool bol zrazu bezmocný, že chýba Liverpoolu nejaký plán B. No, bylo to hodně bezradný, protože já si ty zápasy pamatuju, jak jsme tady v streamech řešili, to byly samý. Já si pamatuju toho trenda, jak se snažil to tam furt centrovat do toho vápna a prostě nešlo to. Nikdy to nemělo úspěch. Já bych určitě ještě zmínil vlastně neformu firmy nějaké, který tam vlastně vždycky v té mezihře nějak fungoval a trošku se pohyboval vlastně v tom vápně a pomáhal těm křídům, který mu prostě všechno odskakovalo od nohy. Ten vlastně taky se nedokázal s nikým ťuknout, tak to bylo fakt bezradný. Určitě, co bylo jako kdyby nejvíc špatný, je, že Thiago hrál prostě tu šestku, to jsme tady vlastně všichni říkali od začátku, říkáme to i teď. Podle mě hodně příchodem tím Fabiněm a to tomu strašně pomohlo, šlo to strašně vydat, neříkám, že to byl najednou úplně nějaký zázrak, ale strašně to tomu pomohlo. A ukázalo se, jak ten v úzovkách nenápadný Fabiňo je prostě strašně pro nás důležitý. A OK, když hrál stopera, pomohl nám, určitě byl i dobrý stoper. Nečekal jsem, že třeba kolikrát zahraje tak dobře, ale rozhodně už na stopera ho nikdy nechci vidět. Jo. Chci ho vidět prostě na té šestce a pak to jde. Ale jestli to bude teďka jinačí, jako pokud budeme mít ten tým, co máme teď a neposílíme, tak si myslím, že to bude hodně, hodně podobný. No. Že to nějaká změna nebude. Práve pred streamom som sa vám vlastne rozprával, že v Liverpoole je nejako ticho, že nič sa nerieši. Ideme práve na tie posily, keďže napríklad môžeme povedať, že týmy, ktoré boli pred Liverpoolom, United, Sancho je dajme tomu, že no už je to proste oficiálne, čaká sa iba na podpis zmluvy. Vieme, že bolo euro, tak Sancho ešte nepodpísal, ale je to proste otázka dňa, možno dvoch, kedy bude Sancho aj oficiálne predstavený ako hráč United. Takže Sancho, hovorí sa o Varanem, kde už vlastne Fabrizio Romano povedal, že hráč a klub sú dohodnutí, že sa čaká iba na dohodu medzi Realom a Manchesterom United, čiže aj ten Varan vyzerá veľmi, veľmi reálne. Taktiež Fabrizio Romano hovorí o Kamavingovi, v City sa rieši proste Grealish, rieši sa Harry Kane, čiže fakt tie týmy pred Liverpoolom výrazne nakupujú. Čo sa týka Liverpoolu, tak tam je dohodnutý už nejaký dlhší čas práve Konaté, ale nejak ďalej nič sa nerieši. Bráňu, je to trošku frustrujúce z pohľadu fanúšika Liverpoolu, že tí dvaja najväčší rivali proste investujú veľké prachy a Liverpool zatiaľ nič a ticho? Tak frustrujúce. Je to hrozba určite pre nás, pretože keď si zoberieš, minulý rok hodne posilňovala Chelsea, City posilňuje každý rok,
posilňuje United, čiže týmy okolo nás, ktorí sú našimi priamými súpermi o ten titul alebo o tú top štvorku, výrazne posilňujú. Klopp zatiaľ verí tomu, čo si poskladal čo aj pred troma rokmi. Doplňuje to iba minimálne. Prišiel Jota, prišiel Thiago, teraz prišiel Konate, ale to je len odpoveď na nejaké problémy v obrane. Čiže určite aj ja by som privítal jedno, dve mená, ktoré, ale kvalitné mená, ktoré by našu kvalitu a hlavne šírku kadra posunuli vyššie. To ticho na takom prestupovom trhu Liverpoolu asi spočíva v tom, že my zrejme musíme sa najprv zbaviť hráčov, ktorí nehrávajú. Spomeniem možno Origiho, Keitu, Grujiča, Wilsona, možno aj Shakiriho, ktorý si teraz znova zdvihol cenu na eure. Budeme to rozoberať ešte. A až potom zrejme príde k nejakým nákupom. Ale keď ako poznám našich majiteľov a možno aj Kloppa, že keď nebude ten správny hráč na trhu, tak nebudem prekvapený, keď nepríde ani žiadny hráč v podstate. Luky, vieme, že Liverpool, ako už povedal Braňo, musí najprv predávať, aby nákupil. Je to proste nastavená politika od majiteľov, ktorí prakticky, ak to môžeme takto povedať, že do klubu podobne ako napríklad majitelia United proste nedajú peniaze, iba to, čo klub zarobí, tak to sa vlastne investuje. Môžeme to takto nejako zhodnotiť. Mám to vypísané, že ako na tom boli, čo sa týka net spendu, tak minulá sezóna plus 40 miliónov, čiže viac ako predali, potom minus 30, 140, to bol taký, že najvýraznejší rok, kedy bol ten rozdiel kúpa predaj najväčší, to znamená, že 140 miliónov viac sa investovalo ako predalo, ale ďalšie roky Liverpool viac predal ako nakúpil, potom zase, takže fakt Liverpool vždycky predáva a potom nakupuje. Je toto politika správna, respektíve je toto politika, s ktorou dokážeš Premier League uspieť? Pretože Bayern, dajme tomu, s takouto menej nakupovacou politikou, ak to tak môžeme povedať, celkom akože je úspešný v Nemecku, ale tam má monopol. Ale že je takáto politika, alebo bude takáto politika úspešná v dnešnej dobe v Premier League, keď vidíme, čo sa ide diať v City a čo sa deje v United? Budú to mít extrémne složitý, ale že brutálne. To by proste... Jako Liverpool určitě potřebuje minimálně jednoho, ideálně jako dva hráče buď do základu nebo na pomezí základu, aby příští rok mohl právě soupeřit, jakoby, nebo ne soupeřit, ale útočit jako přímo na ten titul. A hele, je to takhle prostě nastavený, ale já nejsem toho úplně jako fanoušek, protože za mě jako chápu, finanční možnosti nejsou prostě ideální, vidíme teďka Barcelona, Inter, jaký mají problémy finanční obrovský, že jo, takže i možná z toho důvodu si na to Liverpool dává pozor, drží zdravou finanční politiku, což je všechno správně. Na druhou stranu si nedovedu moc představit, že by, neříkám, že hned v téhle sezóně, ale kdyby tímhle trendem pokračovali další 2-3 roky, takže by dokázali být jako konkurenceschopný City, United nebo i Chelsea, který budou utrácet velké částky a budou přitahovat ty nejlepší jako fotbalisty. No. Takže jako nemusí se to stát, ale pokud se nic extra úplně nezmění, tak bych se ani nedivil, kdyby se, ne že úplně jako Liverpool stáhnul, ale spíš se posunul do toho boje o to třetí, čtvrtý místo jako z dlouhodobého hlediska. No. Že myslím si, že vždycky, když prostě ať už to bude City, United nebo Chelsea, tak pokud si udrží ty kádry a teďka už je mají jakoby kvalitní a ještě každý rok takhle doplní, tak jeden z nich by je pravděpodobně jako měl vždycky přeskočit. Na druhou stranu mají Kloppa, nějakým způsobem to tam takhle fungovalo, vyhrál se tímhle způsobem i titul, i když tam je pravda, že tam byly jakoby investice v podobě Alisson, Fabinho, Van Dijka, Alisson, Fabinho, takže tam byly jako velké investice. Otázka, jakoby, no já si myslím, že to bude mít hrozně složitý, ale není to nemožný, ale upřímně bych se na ně jako nevsadil. Marte, ako ty vnímaš túto prestupovú politiku, kedy sa za posledné 2 roky vlastne investovalo v čistom, čo sa týka fakt iba rozdiel kúpa predaj, OK, v podstate 10 miliónov. Že dá sa s touto politikou akože podľa teba uspieť v ďalších rokoch? Takhle, ja bych ešte dodal túto prvnú otázku, to si myslím, dával práve, že je to podľa neho správny. Ja si třeba myslím, že to správny je. Jestli to ale konkurenceschopný,
Myslím si, že ne. A dokládá to i to, co teďka vlastně Práža říkal, že ano, my jsme takhle vždycky nakupovali, my jsme dokázali koupit za dobrý peníze hráči, z kterých jsme pak udělali hvězdy, ale abychom vyhráli trofej, tak jsme prostě potřebovali udělat ty nákupy. Potřebovali jsme koupit to Alisson za velký prachy, potřebovali jsme koupit to Virgil za velký prachy. Takže bez toho to asi podle mě v dnešním fotbale nejde. Může se stát, ten Bayern třeba jde touhle politikou, ale tam je to jako úplně jiný svět. A jako trápí mě to, no, trochu, samozřejmě trápí mě to. Trápí mě vždycky tady ty přestupové období, protože ani ty informace nejsou, jestli se vůbec o někoho snaží, nebo pak někdo přijde prostě. Já teďka třeba vůbec nevím, kdo by mohl přijít, kdo je fakt jako, kdo se řeší hodně, jakože by to bylo hodně pravděpodobný. A už mě to zase děsí, že zase přijde někdo na poslední, jestli někdo přijde, tak přijde na poslední chvíli a než se zase zapracuje do toho, takže nelíbí se mi to ty poslední dva roky. Zas na druhou stranu, já věřím Klopovi a je otázka, jak hodně to je na něm, tady tohleto, protože víme že z minulý sezóny, jak si vlastně v zimě ty dva stopery musel vybrečet, jo, což on vlastně nikdy do té doby nedělal, aby vlastně ten Liverpool někoho přivedl. Takže jako trápí mě to. Jo. Určitě bych nechtěl, aby nám ujel vlak, když se podíváme, kolik utrácela Chelsea, když se podíváme, co teďka United nakupuje, Sancho, Varan, to jsou prostě super hráči, takže je potřeba trošku ten tým okysličit, jo, bez toho to nejde. Teď kolik, jak dlouho se tady bavíme, že ten náš hvězdný trojzubec je už trošku vyčichlej, jo, strašně to šlo být na tom, že to vykry, jak tam prostě šel, tak to měl nějaký grády a bavíme se o tom už prostě třeba minimálně dvě sezóny. Co bych ještě, to jsem tomu chtěl ještě říct, tak vlastně my jsme tým, který prvně musí prodat a pak koupit. OK, to je jasný a myslím si, že to je správně. Ale mně přijde, že ty naše hráči nikdo prostě nechce. Víď o Origi se podle mě, já už jsem, možná to byly spekulace, už se bavilo po vlastně vítězství Ligy mistrů, že vlastně by mohl jít někam jinam, že měl tu cenu a měl být někam jinam. A prostě máme tady skoro dva, tři roky potom a my prostě nikoho neprodáváme skoro. Jo. Nevím, jestli ty hráče prostě nechcou nebo tohle si nedokážu vysvětlit, protože furt se říká, ano, měli bychom prodat, pak koupíme na každém vyjádření, ale nikomu prostě neprodáme, nedokážeme prodat, tak mě to přijde. Tak otázka, že kdo koupí Origiho, který odohrá, dáme tomu 200 minut v Premier League. Kotěž. Tak teď jo, no, teď jo, ale předtím třeba jo, rozhodl prostě Ligu mistrů, myslím si, že, jako, že o něho i třeba, nevím, jako nikdy jsem na to neviděl, že možná o něho zájemci byli, ale prostě je to na pováženou, že prostě nedokážeme prodávat asi hráče, nebo nevím, jak se to vysvětlit. Braňo, můžeme pro teba očekávat příchod nějakého fakt velkého jména, alebo to skoro budou hráči taky, povím to, Salzburg štýl, nevím, Minaminovia, alebo to je jedno, aký futbalisti, protože Liverpoolu vyšli nákupy aj za malé prachy. Samozřejmě, některé nevyšli, některé vyšli aj za velké prachy, například Keita nevyšiel a ostatné vyšli. Očekáváš skôr takýchto hráčov, poviem to, Minaminov a Andy Robertsonov, ktorí možno vyjdu, možno nie, alebo skôr takýto viac na istotu nákup, aj keď vždycky to je risk aj pri tých veľkých investíciách, že príde nejaké veľké meno, ja neviem. Nejaký hráč do zálohy veľké. Hej. Ja si myslím, že to Ačko je správne, čo si povedal, že skôr príde nejaký hráč, ktorý bude čem do 15-20 miliónov a pokúsime sa z neho spraviť platného hráča alebo hviezdu. Ale čo by som chcel pripomenúť, že Liverpool, že podľa mňa tie naše prestupy sú ovplyvnené tým, že Liverpool ako jediný z tej top 4, keď poviem, že United, City, Chelsea, vráža peniaze momentálne do infraštruktúry. Hej. Ani Chelsea, ani United, ani City neprestávajú štadión, nedobudovávajú, nenavyšujú kapacitu. Liverpool vlastne postavil hlavnú tribúnu, tuším, pred troma rokmi, teraz sme začali stavať tú najmenšiu tribúnu alebo prestavovať a kompletne sme zrekonštruovali tréningové centrum v Kirkby, tam tuším, keď to spočítam, išlo nejakých 150-200 miliónov libier dokopy, možno aj trošku viac a ja mám obavy, že to je tá príčina, že Liverpool momentálne nakupuje, pretože spláca nejaké staré dlhy, kde sa zanedbávala tá infraštruktúra, kde sa zanedbával ten Anfield, kde sa zanedbávalo to tréningové centrum a vlastne teraz sa majitelia rozhodli
investovať peniaze do toho, či, čo je vlastne investícia do budúcnosti, ale momentálne to Liverpool dopláca, že im chýba ten budget, aby kúpili fakt veľké mena a hotových hráčov. Do toho COVID ešte nezabúdajme, samozrejme, ktorý tak tiež tomu veľmi nepridáva. Inak, čo sa týka tej infraštruktúry, to je akože určite dobrý point. Ako náhle sa začal rozprávať, tak mi napadol Arsenal, ktorý proste postavil Emirates a potom chudáci nikoho nemohli kupovať poriadne. A kde sú teraz? No presne, oni vlastne odtedy, ak postavili Emirates, tak nič nevyhrali. To ich strašne zabrzdilo v tom ich rozlete a je to možné, že aj Liverpool ide touto cestou momentálne. Mhm. Luky, vidíš tak akože vyhliadky Liverpoolu do budúcna skôr pozitívne alebo negatívne, aj keď sa pozrieš možno na ten vekový priemer toho týmu. Henderson nie je najmladší, Van Dijk po ťažkom zranení nie je najmladší, ofenzívna trojica vieme, nie je najmladšia, OK, je tam Žota, sú tam nejaké talenty, ale celkovo asi to také, to jadro týmu je proste trošičku staršie už. Jo, je teďka prostě na vrcholu sil, no, je jim většinou okolo 28-29. Možná už je za vrcholu. A někdo asi. Jak už jsem říkal v té předchozí otázce, tak kdybych si měl vybrat, komu věřím nejvíc ze čtveřice United, City, Liverpool, Chelsea, tak by to určitě nebyl Liverpool takhle. Mm-hmm. A právě vychází to z financí, ze skladby toho kádru a nebavím se jenom o té další sezóně, protože tak klidně může skončit tak, že Liverpool reálně jako vyhraje klidně titul. Ale spíš z toho dlouhodobého hlediska, že tam podle mě je trošku špatně poskládaný to, že těm klíčovým hráčům je podobně. Že jsou v podobném věku. Mhm. A to je třeba věc, kterou si pamatuju od Fergusona, že tohle se vždycky snažil nějakým způsobem jako rozmělnit, aby byli klíčoví hráči těm, kterým je 22 i těm, kterým je 30. Aby všem najednou, aby to prostě nebylo tak, že najednou 6 klíčovým hráčům z základu všem najednou bude 31. Mm-hmm. Takže to je jenom jako takovej point, který, u kterého mám u Liverpoolu trochu, takhle, já bych neměl obavu, kdyby to byly City, United nebo Chelsea, protože tam vím, že si ty hráči prostě můžou, co se týče financí, prostě vyměnit, prostě se koupí jiný. Ale v Liverpoolu, jak to takhle úplně není, tak čím díl budou váhat s prodejem, ať už to je Firmino, Mané nebo někdo další, tak tím menší cenu za ně potom dostanou. No. Mm-hmm. Takže podle mě by bylo právě ideální prodat někoho z dvojice Mané, Firmino a koupit za něj, za ty peníze utržený z nich, nebo z jednoho z nich koupit někoho mladýho, komu bude prostě 21, 22 a bude na tenhle post. Mm-hmm. Okysličíš ten kádr nějakým způsobem. On to trošku udělal Žota, ale je to prostě jenom jeden hráč zase. Že jo? Takže možná jako tímhle způsobem trošku se pokusit rozbít ten věk těch hráčů. Vlastně jediný klíčový mladý hráč mi přijde, že Arnold. Teraz akurát schválně pozerám tu soupisku, tak vysloveně mladý asi áno. Ktorý má vlastne trend max, ak to pozerám takto, má 22. Inak čo týka tých kľúčových hráčov, ak nejak vypichnem Van Dijk 30, ďalej Andy Robertson dobrý vek, Fabinho ešte relatívne dobrý vek, Thiago má 30, Henderson má 31, Milner, OK, to už je náhradník, 35, Mane 29, Salah, Firmino, Deto. Všetko okolo tohto veku, čiže veľmi zaujímavá budúcnosť, pretože reálne Liverpool, ak nebude nakupovať, poviem to, hviezdnych hráčov a opäť to staví na to, že kúpime nejakých takých menej známych, respektíve nejakých mladíkov zo Southamptonu a podobne, tak vieme, že proste nemusí to vždycky výsť. Nie každý hráč, ktorého kúpi Liverpool zo Southamptonu, ako napríklad Maného, ktorý bol za relatívne dobré prachy, tak nemusí to výsť, nemusí to byť okamžite hviezdny hráč. Vidí napríklad ten Minamino, ktorý tie stal malé prachy, typologicky tam sedel, ale zatiaľ to nevychádza. Čiže ak toto nevidie Liverpool zase, tak z toho môže byť podľa mňa veľký problém. Pretože za koľko reálne každým rokom tá cena toho Maného, toho Salaha ide brutálne dole a príde napríklad teraz odíde Mané a my ho nahradíme, neviem, nejakým 20 milionovým futbalistom a keď to nevíde, tak problém je na streche. Takže uvidíme, ako to v Liverpoole dopadne. Samozrejme, môže to dopadnúť aj skvelo. Vždycky sa bavíme nejako hypoteticky. Hovorili sme o tom, že Liverpool musí predávať, tak ja som si tu vypísal nejaké mená, že koho by teoreticky mohli predať. Tak z tých reálnejších hráčov je
Adrian, Karius, hovorí sa o Netovi Philipsovi, Neko Williams, Oxlade Chamberlain, Grujic, Woodburn, Minamino, Wilson, Shaqiri, Origi. To sú, koľko to je, 2, 4, 6, možno nejakých 8, 9 futbalistov. Tak Braňo, ako to vidíš ty s tými predajmi? Koho z týchto hráčov, respektíve koho možno celkovo Liverpool by možno mal predať, respektíve koho podľa teba predá? No, Adrian podpísal teraz nový kontrakt, takže on ostane, ale Karius samozrejme, ten už osciluje medzi Liverpoolom a nejakými inými klubmi, asi od tej Minelli v tom finále Ligy majstrov, čiže určite Karius musí odísť. Z tých mladších hráčov, Harry Wilson takisto už chodí 2-3 roky po hosťovaniach a nepresadil sa, už má 24 rokov, čiže takisto Grujic, stredný záložník, rovnako 2-3 roky chodí iba po hosťovaniach, tiež nevidím tam nejaký priestor, že by sa presadil, takže takisto ho predať. A z tých hráčov, ktorí zasahovali do zostavy alebo aj nastupovali v minulej sezóne, tak aj keď ho mám akože rád, tak Shaqiriho by som predal, pretože tiež nastupoval minimálne v minulej sezóne a teraz na Euro podával celkom dobré výkony, čiže tá jeho cena a možno aj ten záujem o neho by mal byť veľký, vysoký. Takisto ako Marťas hovoril, Origi proste to je hráč, ktorý mal hviezdne momenty v Liverpoole, ale ja neviem, či má taký dobrý plat a je spokojný v Liverpoole, alebo nemá žiadne ambície, ale jemu stačí, že nastúpi v 8 zápasoch na 5 minút v celej sezóne. Proste pri jeho veku by som čakal, že bude mať väčšie ambície a že bude chcieť hrávať, čiže tiež by som čakal jeho odchod. A potom sú tam ten Woodburn a Davies a podobní hráči, to sú vlastne hráči v podstate mimo nejakého základného kádru, čiže aj tých by sme mali predať, len viem, aká je situácia momentálne na trhu, že to nie je tak ako pred dvoma rokmi, keď hociaký klub Bundesliga dal 25-30 miliónov eur za hráča, tie ceny padli dosť dole, čiže aj z tohto pohľadu je problém predať hráča, hlavne hráča, ktorý má vysoký plat. Hmm. A myslím, že Shaqiri, Origi, možno aj Keita, ktorého som nespomenul, ktorého tiež by som videl najradšej, keby odišiel z klubu, tak oni všetci majú vysoké platy a aj z tohto pohľadu možno nie len tá ich nákupná cena, ale aj tie ich vysoké mzdové požiadavky sú prekážkou na ich predaj. Ale verím, že sa to už konečne podarí, lebo minulý rok v lete sme v podstate nikoho nepredali a tým podľa mňa aj utrpela tá naša nákupná politika. Otázka teraz, že za koľko tých hráčov vlastne, akože všetkých, ak by aj sa predali všetci, že koľko sa za nich utrží, pretože ak by napríklad odišli hráči ako Shaqiri, Origi, neviem, Oxak, oni síce veľa minút dokopy akože nenahrali, ale tak nejakú minutáž tam mali. V Premier League možno nie, ale v tých pohároch niečo. Otázka, že niekto ich potom musí nahradiť aspoň od tých pohárov, že kto by to reálne bol. To by bola akože za mňa ďalší otáznik, pretože aj tí hráči, ako viem, Shaqiri, OK, 551 minút v Premier League, to nie je veľa, ale v Champions League niečo odohral, v pohároch niečo odohral, niekto tú minutáž musí vyplniť, otázka, či to dokážu tí chlapci z akadémie a aké to bude mať výsledky. Že koľko, ďalšia taká vec, že koľko reálne za tých hráčov by podľa teba akože Liverpool utržil, pretože akože Shaqiri cena, OK, možno trošku vyššia, ale tie už má svoj vek, Origi odohral v Premier League 181 minút, to sú dva zápasy. Že ako, koľko za to Liverpool dostane, akože ja tam ani stovku možno nevidím dokromady. Ja som videl taký prepočet, že sa očakáva okolo 75 miliónov libier, že by sa za tých hráčov mohlo v ideálnom prípade utržiť, no, tak uvidíme, aká bude realita. Ale čo sa týka toho nahradenia, napríklad ja by som videl oveľa radšej v kadri napríklad Eliota, hej, ktorý už má 18 rokov a myslím, že keď sa ho o ňom hovorí ako zázračnom dieťati, tak je práve ten čas, aby sa konečne začal do zostavy presadzovať a radšej nech si ono dohrá tých 180 minút v lige za celú sezónu ako Origi, ktorý proste už si myslím, že nie je nejaký perspektívny pre nás. Luky, Marťas nejaké mená už samozrejme povedal, ja som ich povedal tiež, poďme teraz tak nejako detailne. Shaqiri, 551 minút v Premier League, fantastické euro. Za mňa osobne, ja si myslím, že vzhľadom na tú situáciu, v ktorej bol Liverpool počas sezóny, že hrával veľmi málo. Neviem, ako to vidíš ty, nie je škoda, že takýto hráč sedí na lavičke, alebo si sa skôr tiež prikláňaš k tomu, že by mal opustiť Liverpool? Ja som určite taký na strane toho, že
že spíš na Liverpoolu jako nemá, že by měl jít do nějakého menšího týmu, kde to může tahat, kde na něj bude větší spoleh. A vzhledem na tu situaci, v které byl Liverpool, že prostě se jim nedarilo a borec má 550 minut. Místo toho Firmina například nějak na tu desiatku. Jako jasně, mohl ho vyměnit, mohl tam hrát, mohl toho odehrát víc a v té minulý sezóně OK, ale pokud se bavíme o tom jako do budoucnosti, tak já určitě bych se ho snažil zpeněžit, protože teďka je nejlepší možnost Shaqiriho zpeněžit. Je po euru, zahrál dobře na euru. Velmi dobře. A teď je prostě lepší možnost zpeněžit Shaqiriho už nikdy v životě nebude. To je teďka nejlepší možnost, takže podle mě jako jakákoliv jiná varianta než prodej Shaqiriho vůbec ani nepřichází v úvahu. Jako. Mm-hmm. Nebo byl by to za mě hodně zvláštní, kdyby se přemýšlelo nad tím, že mu ještě dají šanci, že oni mu dají šanci a co? Za rok, o rok menší smlouva a hlavně už tam nebude euro, je tam dobrý mistrovství světa, ale jinak se tam musí, ani nevím, jsou kvalifikovaní Švýcaři. A druhá věc je, že musel by tam zase předvíst jako skvělý výkon, což může, ale nemusí. No. Mm-hmm. A je to zbytečný risk. Martin, jako se ty pozeraj na Shaqiriho, že štvalo to, že hrál tak málo, protože za mě on tu kvalitu prostě v sebe má. No. A já osobně bych očekával, že jak se nedarí, tak nějaké změny přijdu. Neodohrál prakticky nic. Štvalo mě to, protože ještě když jsme tady zmiňovali ten problém, že jsme prostě nedokázali otvírat ty obrany. No právě. A jestli ho něco umí a myslím, já si pamatuju samozřejmě ten jeden gol, jak přihrál na to žltu nádherně, ale dokáže to, umí tady tohleto. Samozřejmě jeho výkony vždycky nejsou takový a za jiných okolností bych řekl, že Shaqiriho z těchto borců, jestli tak až naposled, jo, protože ho fakt mám rád a myslím, že zase jo, čistě hypoteticky, když neposílíme, tak jeho bych tam prostě furt na té lavice radši chtěl mít, i když ho fakt je pravda, že ho Klopp nestaví vůbec. No málo. Nicméně tady se nedá nic než jen souhlasit s klukama, že jako jestli ho prodal, tak teď, jo, protože teď je prostě ta šance na něho něco utržit, jo, takže kdyby to takhle nebylo, kdyby byly jiné okolnosti, tak bych řekl jeho až naposled. Radši Oxe, radši jiný hráče, jeho až naposled. Braňo, ako to ty vidíš so Shaqirim, tie si taký fanúšik, ktorý proste volal potom, aby hrával viacej, pretože ja čo tak si čítam pravidelne všetky tie fóra, komentáre na Facebooku, tak toto bolo meno, po ktorom volali fanúšikovia akože dosť často. Ono to bolo úplne zvláštna sezóna Shaqiriho, pretože nikto nevedel, či je zranený alebo nie je a on proste vôbec nehrával niekedy ani na lavičke, nebol teda dosť často. A pritom je to kreatívny hráč s výbornou strelou, s výbornou nahrávkou, veľmi rýchly, čiže zapadá do takého útočnej kombinácie Liverpoolu. Ale ja si myslím, že Klopp má s ním veľký problém, pretože Shaqiri má veľké medzery, čo sa týka nejakej defenzívnej disciplinovanosti alebo obranej fázy a preto nehráva. Takže aj keď ho mám rád a rád by som ho videl v Liverpoole aj v budúcej sezóne, tak si myslím, že mal by odísť, pretože ja neverím, že mu dá Klopp viac šanci, ako tomu bolo minulej sezóne. Čiže za mňa radšej ho speňažiť a nech proste ešte odohra nejaké tie roky v nejakom dobrom klube, ako by mal Liverpoole sieť na lavičke a byť frustrovaný z toho. Mm-hmm. Ďalšie také z tých zaujímavejších miest, o ktorých sa hovorí, že by mali odísť mimo všetkých tých Grujičov, Woodburnov, tých nechceme riešiť, je určite Oxley Chamberlain, ktorý prichádzal za 40 miliónov, myslím, že to bolo z Arsenalu. V tejto sezóne bol do 11. kola out, 244 minút v Premier League. Tiež futbalista, povedzme to, celkom kreatívny, šikovný, zaujímavý. Nehrával. Prečo? Respektíve nemá na to. Môže Braňo opäť ešte pokračovať. Keď slova ja. Dobre. V podstate ja si myslím, že Oxlade je už za Zenitom. V tejto sezóne vlastne neukázal Liverpool absolútne nič. Myslím, že až v poslednom kole dal veľmi pekný gól po takej samostatnej akcii, ale v zásade nedáva tomu týmu. Neviem, či vinou zranení, alebo vinou čoho, ale proste ja som si aj nevšimol vlastne v minulej sezóne, že ho máme. Mm. Vôbec žiaden impact na tým, žiaden prínos, aj keď striedal, tak vôbec na mňa nezapôsobil, ale ja som ho vôbec nevnímal, že je v tom týme. Čiže ja si myslím, že mal by takisto odísť, ale otázne je, že kto by ho chcel, lebo on vlastne za posledné 3 sezóny v Liverpoole toho odohral strašne málo, väčšinou bol zranený.
Takže nejaké meno, ktoré by mohlo akože nahradiť jeho minutáž, viem, že nie je veľká, ale ak zvrátame možno minutáž Shakiriho a Oxlade'a, tak už nejaké minutky dostaneme, že je tam nejaké meno, alebo nejaká posila, alebo niekto z akadémie? Tak je tam Curtis Jones, mm-hmm, ktorý mohol hrať, aj keď to nie je typologický Oxlade, je trošku, si myslím, že pomalší, menej obratný, ale je stále veľmi mladý, takže myslím, že on by mohol nahradiť. A keď spomínaš znova Shakiriho, tak radšej by som fakt bol, keby odišiel Oxlade Chamberlain a ostal Shakiri, ale možno najlepšia cesta pre nich od obidvoch by bolo, aby sme sa ich zbavili obidvoch a za nich by prišiel nejaký hotový hráč, ktorý by bol platnejší ako oni dva. Luky, čo ty a Oxlade? Jo, to, že je za Zenitem, je podľa mňa úplne presný. Prostě ty zranění ho zabili. Jeho prostě zabili zranění, úplně mu zničili kariéru totálně. Byl fakt mega zajímavý fotbalista, který i to Liverpoolu fakt mi přišlo, že tam mega pasoval, i že do toho herního stylu se mega hodil, ale ty zranění to prostě úplně zničili a už není tak dynamický jako dřív a je OK 27 rozprávat, že hrát za Zenitom? Jo, Rooney byl taky ve 27. se už za Zenitem. OK. Takže tě se aplikali na čtej variantě, že prostě... Jo, to samý Volkot, kámo, taky. Prostě některý hráči to nemusí znamenat, že každý hráč má vrchol ve 28. Přesně tak. Jsou hráči, který mají ten vrchol prostě dřív, no. A Oxlade je určitě jako jeden... Samozřejmě může se stát nějaký zázrak, že on teďka přestoupí a začne hrát znova skvěle. To je klidně možný, ale nevěřím tomu, že zůstane v Liverpoolu a něco se změní. Podle mě u něj je jako naprostá nutnost odejít do nějakého prostě menšího týmu v Anglii. A vidíš to reálně, že by ho někdo koupil, protože nie je doba, kdy se za Solanky ho dávalo 20 milionů. To vím, no. Nevím, podle mě ten, jako, když to bude prodej, tak to bude úplně tak miniaturní cena, že to bude prostě ten třeba 5 milionů, 8. Si myslím, že to jako nebude přes 10, no, za něj. To bych se hodně divil. Zároveň musíme se koukat i na jeho plat. Já nevím, jaký má, ale určitě má větší, než dostávají třeba v Crystal Palace, což je podle mě tak nějak úroveň, kam on by měl jít. Já si nemyslím, že on půjde třeba do Leicesteru. Tam by prostě stejně nehrál, že jo? Co by tam dělal? No to je jasné, prostě že seděl, že jo? Takže on půjde do nějakého týmu, který hraje 12. místo a níž prostě. Takže a tam bude prostě důležitý. Já si myslím, že někdo by ho jako chtít mohl, no, ale bude složitý ho zaplatit. Myslím teďka platově. Mm-hmm. 120 tisíc liber má týždeně, takže to je fakt hodně. To je fakt hodně, jako no. Mm-hmm. Takže ze 120, jako 100% bude muset platově dolů, no. A pokud má ambici pořád ještě hrát, furt je mu 27. Měl by mít tu ambici hrát pravidelně. Takže... Ale vidíme, že se to často neděje. No, jako, je to tak. Závisí na povahe. Jako, přesně tak, momentálně se to děje čím dál víc, že ty hráči jsou spokojení i na lavice, že prostě berou i v ideálním věku. Zvláštní, ale je to tak. Zdraví Ezila. A, no. A tak Ezil nemá velký plat. Ne, to ne. Marťas, ty a Oxlade, něco ještě doplní k němu možno? Ne, vy jste to úplně tady řekli úplně přesně. Ox za mě strašný sympaťák, jo. Jeden z největších sympaťáků vůbec z fotbalistů, co znám. Strašně u mě stoupil tehdy, když k nám přestoupil, a vlastně tehdy ho chtěla i Chelsea a rozhodl se pro nás. Chtěl by se k nám, takže to začíná super. Ale ty zranění, jo. Je pravda, a teď mě to bráně úplně připomněl, že já jsem na něho vlastně taky zapomněl. A teď jsem si vzpomněl, jak to řekl, že on když vlastně nastoupil, že fakt na pár minut prostě stříhal, tak když nastoupil, to bylo hrozný. Já úplně si pamatuju, jak jsem na něho nadával a bylo to opravdu hrozný, takže s tím slovem za Zenitem souhlasím. On samozřejmě ty zranění měl vždycky, ale vždycky, když aspoň pak chvíli prostě byl v pohodě a nastoupil, tak měl tu rychlost, tu výbušnost, něco tam třeba změnil. Teď to bylo fakt strašný, jo, že jsem prostě nechtěl nikde, aby tam šel. Takže s tím se dá jenom souhlasit. No. Když je to škoda, to mám rád, ale bohužel. Mena ako Ned Phillips, Nico Williams preberieme o pár minút neskôr. Z tých takých hráčov, ktorým sa už asi nedostaneme, je určite aj Minamino, ktorý od januára vlastne hosťoval. Braňo, ako vidíš jeho budúcnosť? Bude to ďalšie hosťovanie alebo predaj, alebo čo ty a Minamino?
Čakal som teda viac od neho, aj vzhľadom na to, že mali sme trošku problémy v zostave, tak prišlo jeho hosťovanie, prekvapujúce, v januári, čo ma dosť prekvapilo, že kvôli čomu to bolo vlastne všetko. Čiže aj to možno... asi mu Klopp dal šancu, aby sa ukázal aj v inom týme, v tom Southamptone, a v začiatku tam podával dobré výkony, ale ja tiež nevidím jeho budúcnosť v Liverpoole. Ja si myslím, že to bol typický hráč, ktorý prišiel ku nám za 8 miliónov libier a o rok odíde, alebo možno už toto leto za 15, za 18. Čiže je to typ nákupu, taký biznis nákup, ani neskôr posledenie hradského kádru, ale možno Liverpool využil šancu ho kúpiť za výborné peniaze a teraz sa ho zbaví. Čiže išiel by som asi touto cestou a určite jeho budúcnosť v kadri Liverpoolu nevidím. Mm-hmm. Takže odchod. Ďalšie meno, nemusíme sa všetkých pýtať na toho Minamina. Origi, 181 minút v Premier League, ten je asi taktiež jasný. Nemusíme to nejako rozoberať, ale Brano, ty si to už meno povedal, teoreticky z takých tých väčších mien, respektíve z hráčov, ktorí majú väčšiu hodnotu, tak je Naby Keita. Veľmi zaujímavý hráč, strašne som vám ho závidel, keď prestupoval z Lipska do Liverpoolu, ale vôbec to nevychádza. Borec stál 60 miliónov, v tejto sezóne opäť nič, 521 minút v Premier League, síce odohral viacej luky ako Van de Beek, klobúk dole, ale asi je to veľké sklamanie, nie? A čo by si s ním robil? Luky. Pre mňa je to obrovské sklamanie, lebo viem, ako o neho Klopp stál. A nechám priestor pre Marťasa. Ja len poviem, že pre mňa je to obrovské sklamanie. Ja by som ho určite predal a najviac ma znechutil v odvete Ligy majstrov z Realu Madrid, kde striedal a čakal som od neho, že keď nastúpi, tak bude trhať trávu, ako sa hovorí, tak sedliacky. Ale on ten zápas proste odchodil a ja som vtedy nad ním zlomil palicu a u mňa by sme ho mali predať, kým sa to dá. Marťas, ty a Keita? No, mne je to taky strašne mrzí, nebo jako je to sklamání a je to sklamání i takový jako tím větí, že mě to přijde, že je to strašná škoda, protože ten borec to měl, on někdy to dokázal zahrát a jako to mohl by prostě takový záložník, jo? Nejlepší v Premier League, klidně. Ten to tam prostě měl, ale samozřejmě zranění, jo? To jako znám snad víc skleněnýho borce než je on, takže asi znám, napadení teďka nějaký hlavě, ale ty zranění a ono, jak to prostě šlo dokupy, on vždycky podle mě nastoupil, pak jako se vyléčil, nastoupil a než se to trošku trvalo, než se do toho dostal a jak se do toho trochu dostal, tak zase zraněný. A v tom zápase v Reále si ho taky pamatuju a podle mě už je to prostě, to musí být, já si nedokážu představit, jaký to pro něho i musí být, jo, jakože, jaký to ty pro ty fotbalisty je, když prostě kopne do míče a hned má skoro zlomenou nohu, že furt prostě je zraněný, to musí být strašný, podle mě už je to frustrace, já si myslím, nebo někdy jsem se na to i tuším díval, že v tom Lipsku nebyl takový, jo, takže možná si mám to prostě to pro něho tady zakletý. Měl by i on sám chtít jít prostě. Jo, prostě tady mu to nejde, tady mu všemka nepokojete v Liverpoolu. A já jsem s tím zajedno, aby šel taky. Možno cenovka, za kterou by podle těba někdo mohl koupit Keitu? To je otázka, no, v téhle době. Jako to je otázka. Kdo ho koupí z jeho pověstí? Jo, kdo ho koupí a za kolik? Jako, já si myslím, že ta cena, jako, jestli se budeme tady bavit 10-15, víc rozhodně ne. Mm-hmm. Já se přikláňám těž takéto sume. Takže jako, keď rátáme, tak prostě ta suma celkově vypadá, nie je velká. Luky, ty a Keita. Jako vy byste ho reálně pustili za 10? Já se těž tomu to přikláňám. Borec tam, já jakože... to bych si ho radši nechal, bych ho v žádném případě za 10 neprodával. Jakože, nevím, kdyby přišla nabídka, dejme tomu okolo 30. Kámo, tak to by dal okay. 30, vole. Tak by ho, kámo, ale fotbalově on je prostě daleko, on je výborný hráč fotbalově. To jakože já bych na to vůbec nezapomínal. To, že je, no jasně, je často zraněný, to jo, ale pustit ho za 10, jakože to je podle mě úplný úlet, to už je lepší si ho jako nechat. To vážně. Jako 10 je úplně směšný, jako. 10 asi nie, veď prišiel za 50, má stále iba 25 rokov, čiže no, ešte prichádza do najlepších, vlastne mal by teda prísť do svojich najlepších rokov. Tak dajme rokov. 20. Druhá vec je, že 25 má. Ale myslím, že 20 miliónov.
Tam by ste to už zvažovali? Ja by som jeho cenovku videl okolo 30-35 miliónov momentálne. Možno, že to, že mu končí kontrakt o 2 roky, aj nahráva tomu, že keď sa ho pokúsime zbaviť už toto leto, tak na budúci rok v lete bude mať úplne minimálnu notu, tam už by sa pohybovala tá cena asi tých 10-15, ale momentálne tu jeho cenovku vidím okolo tých 30-35 miliónov určite. Mne to príde strašne veľa. Ja samozrejme bych ho taky nechtěl prodávať za 10, za 15. Ja som spíš odpovedal na to, za kolik si myslím, že ho ostatní budú nabízet. No. Jo, tí týmy. Skrz smlouvu a skrz prostě jeho pověst, to, že nehraje, jako já si nedokážu představit, že nějaký tým za něho dá v téhleté době, před třema rokama, dvěma rokama, jakože když nebyl covid, možná ano, to by si myslím, že jako 30 je taky zbožný přání. Za 30 okamžitě, tady to má toho, no? Už ho posazuju na letadlo prostě. No, souhlasím. Hele, nevím, možná, kdyby to jsme se bavili 20, 25, ale jakoby za mě jako vůbec uvažovat, že ho pustíte za 10, to je za mě jakože úplně... To by vůbec vlastně nedávalo smysl. Hele, za 10 nemá šanci sehnat podobně. A vím, že je zraněný často, ale ani tak, ani za zraněnýho nemáte šanci za 10 sehnat rovnocenou náhradu. To prostě to ne, ale když se podíváš, co přinese týmu, jak často hraje a jaký má plat, jestli prostě radši tyhle ty prostředky neinvestovat jinam, jak to prostě přijde, nevím. Já souhlasím. Já osobně, kdybych měl tu možnost, že by ho mohl prodat za 10, tak si ho radši jako určitě nechám a dám mu ještě rok šanci. I když souhlasím s tím, že já už bych mu tu šanci nedal, ale za správnou cenu. Určitě ne za 10. Jako to. Tak 10 je asi fakt jeho přepal. 10 je přepal, no, tak dáme tomu mezi 15 až 20 je to taky jakože... Myslím, že to je jako docela realita. Bohužel je to prostě realita. A prostě to není dobrý kup, není to dobrý biznis. Ale bohužel si myslím, že to je realita. Ale můj názor jenom. Luky, takže dajme tomu... Jako takhle, ještě sorry, to skáču, ale kdyby hrál v Bundeslize, tak to chápu. Ale prostě furt hraje v Premier League a tam ty hráči všichni jsou dražší. Já si furt myslím, že ta cenovka je 25 až 30. To mi přijde strašný úlet. Já souhlasím, že těch 25-30... Vážně? Rovnako. Ty vole. Akože kreatívnych hráčov je málo na trhu a fakt, že máš len 25 rokov, on sa môže chytiť, aj keď by sa vrátil naspäť do Bundesligy, tak v pohode tam ešte si môže svoje odohrať 5-6 rokov. Otázka, bavíme sa o napríklad, za mňa, ak by prestupoval možno v rámci Premier League, tak tá cenovka by samozrejme bola vyššia, ale nemyslím si, že hráči v Premier League majú vyššiu cenovku, ak neprestupujú v rámci Premier League. Podľa mňa práve, že dajme tomu linka Nemecko. Akože z Anglicka do Nemecka bude logicky už tá cena nižšia a pozrime sa na to z pohľadu tých nemeckých klubov, akože koľko nákupov robia nemecké týmy, dajme tomu za 30+. No mne práve zaujímalo, kdo by to za neho dal třeba tých 30, jo. To je ako... Ako seriózne, hej, ak sa bavím o návrate do Nemecka, tak tých 30 miliónov v Nemecku, nie je tam veľa týmov, ktoré by to vysolili, len sa stačí pozrieť na Bayern Mníchov. Ani ty také prachy toto leto nebudú dávať, takže neviem, no, podľa mňa 30... Možno Crystal Palace alebo nejakí Španieli by to vysolili v pohode, ale Bundesliga, súhlasím, že tam takéto prestupové cifry nelietajú. No, tam veľmi sporadicky, takže s tým Kateom je to také všelijaké, no, takže veľká škoda, pretože futbalista to bol brutál, respektíve je, môžeme to aj takto nejako povedať. Inak, čo sa týka... OK, toto máme vysporiadané, pardon. Môžeme sa už nejako pozrieť priamo na ten káder nejako postupne po tých menách. Máme tu samozrejme brankárov. Alisson, vieme, že podpisuje nový kontrakt, vylepšený. Ostáva nám v týme Adrian, Karius, Kelleher. Vieme, že ako povedal už Bráňo, respektíve doplnil, tak Adrian podpísal nový kontrakt. Karius ide z kola vonku, čo týka ostatných mien, asi to už nie je nejaké podstatné, ale poďme už k tomu Philipsovi a celkovo k situácii so stopermi. Prichádza Konaté, to sme už vlastne často rozoberali. Ďalšie mená, ktoré nám ostávajú, tak je Van Dijk, vieme, po ťažkom zranení, ale už trénuje. Na novú sezónu bude ready, otázka v akej forme sa vráti. Ďalej, Gomez, sklenený hráč, Matip, zranenia, ostáva nám Ned Phillips, a Davis, plus alternatívy v podobe možno Fabíňa. Ako to, Braňo, vidíš, alebo Marťas, môžeš ty ísť teraz prvý, ako to vidíš ty, Marťas, so stopermi v ďalšej sezóne?
možno nejako, vieme, že Kabak neostal, to sme možno si, vy ste si to myslím aj želali, respektíve, že išli by ste do toho. Údajne ho Schalke chcelo predať za 8,5 milióna a Liverpool do toho nešiel. Chyba z tvojej strany? Stopro, za mě teda chyba. Já nejsem z tohohle moc nadšený. Co se týče toho Konatého, jako papírově nebo takhle super přestup, super hráč, když se na něj podíváte, jak je stavěný, jaký má atributy, superový hráč. Jenže pak se podíváte, kolik to nahrál za minulý roky. No za poslední dva roky toho veľa neodohral. A je to prostě víra. To byly sezóny 14 zápasů, to je jako... Prostě se tohle bojím. No. My vůbec nevíme, jak ten Virgil na tom bude. Já samozřejmě doufám a modlím se, že prostě bude OK, nebo se mu to nějak vracet, ale jak už máš jednou takovýhle velký zranění, tak prostě už to narušený je. Takže to je první otázka. Druhá otázka, podle mě, já jsem si myslel, že Matip bude jeden z hráčů, který se bude prodávat. Gomez zase nevěřil, že se prodá, to jsem si byl jistý, že si ho necháme. Ale u Matipa jsem čekal, že se bude prodávat. A ty jsi to řekl, skleněný hráč. Aby to zase prosím nedopadlo tak, že tam bude hrát Henderson nebo Fabinho. Myslím si, že já osobně jsem s Kabakem spokojený byl, on samozřejmě ze začátku tam ty minely měl, ale je to prostě mladý klučina, který byl takhle hozený do premiéry. Dím se, ještě ty minely nebyly větší, ale ke konci prostě s tím Philipsem zahrál super. Vím, že jsem mě četl, že údajně byl nějaký zájem i o to koupit toho Philipse, někdo ho chtěl koupit, ho chtěli prodat. Rozhodně ne, rozhodně ne, nechat. To rozhodně si chci nechat. A uvidíme, no, záleží to na tom, jak ten Konaté. Já doufám, že to nebude prostě Kejta číslo 2. Mm-hmm. Jo, to... Bojím se toho. Nekoupit Kabaka za 8,5 s jeho, povím to, potenciálom, v jeho veku, vrajme výkonnosť, OK, nebol to proste druhý Van Dijk, ale 8,5 miliónov za takého hráča s takým potenciálom údajne je celkom dobrá čiastka, že nepríde ti to ako chyba vzhľadom na to, jak som vymenoval tých stoperov Liverpoolu, že to nie je ideálne? Jo, hele, za mě určitě, jakože neříkám, že Kabak je zrovna ten fotbalista, který ho nutně potřebujete mít, ale za takhle směšnou cenu, to je za mě jako... Prostě musíš koupit. Já si myslím, že to musí být asi přestřelný, protože nevěřím tomu, že za 8 milionů by ho odmítli. To mi fakt přijde zvláštní. Tak ale víme, že v Schalke nie je zrovna v ideální finanční situaci. To je pravda, ale myslím si, že nebudou mít problém Kabaka prodat někomu jinému třeba za 15. Jako. Tak a kdyby to bylo 15, tak je to stále celkom fajn peněz. Je, ale tak to už se nějak blíží té výkupce. Ta výkupka myslím, že byla 18 nebo něco takového, nevím přesně. Ale já vycházím fakt zo špekulací, že údajně to mělo být 8,5, lebo že Schalke je prostě brutálné finančné problémy. Jo, jako 8,5 je prostě úplný styl, takže hodně se tomu divím, nebo hodně bych se tomu divil, kdyby ho za těch 8 jako nevzali. Co se týče Konatého, určitě to není hráč, který já bych chtěl. Prostě, je to výborný fotbalista, fakt jako vynikající, když jsem ho viděl hrát, ale on je věčně zraněný a proč bys to dělal, když už tam máš Matipa s Gomezem, který jsou taky non-stop zraněný. Mm-hmm. Tak nevím, tak kupuješ ho kvůli tomu, aby se s ním potom na konci sezóny na co vymluvil, jestli náhodou zranil 4 stopeři. Nevím, to, že se zranil minulou sezonu Van Dijk, je náhoda. To, že se zranil Matip s Gomezem, je přirozený, protože se takhle zraní každý rok. A teďka ti tam jenom přijde třetí hráč, který je vlastně jako furt zraněný. To ještě jim můžeme poslat na hostování Bejího, aby zraněný hráč vždycky byl cover za zraněnýho. Ne, za mě to ale není úplně inteligentní. 40 milionů je hodně peněz. Já si myslím, že Lipsko udělalo jako dokonalý obchod s Konatem v tomhle případě. Jako za 40 mega prodat hráče, který není schopný odehrát ani 25 zápasů, tak jako to je za mě jako hodně dobrý prodej. No. Mm-hmm. Samozřejmě může se stát, že se nezraní. To se samozřejmě může stát. Může teďka najednou už se nezraní nikdy do konce kariéry. Třeba. Ale ta historie prostě... Ale jakýkoliv předpoklady, z čeho vycházíš, tak to ten smysl prostě nedává. Ale samozřejmě se můžu plíst, on se nemusí už zranit, může mít štěstí a tak dále, ale když vycházíme z minulosti a počítáme nějakou pravděpodobnost, tak
nedává to za mě vůbec smysl. Něco tak, jako keď kupuješ Dembeleho, no. Samozřejmě nějakým zázrakem se to může stát, že se borec už nezraní, ale prostě ta minulost ti hovorí, že tak asi tam velká šance nie je. No jasně, no. Čiže, Braňo, ještě pri tom Kabakovi sa můžeme nějako zastaviť. Čo ty a jeho možno výkony a ako si to vnímal, keď sa vlastne oznámilo, že nepodpisuje s Liverpoolom? Tak ja súhlasím s Marťasom, čo hovoril, že tie jeho prvé zápasy za Liverpool neboli vôbec ideálne, robil tam chyby, ale postupne sa fakt rozohral do dobrých výkonov a bol platným hráčom, čiže ak je tá informácia pravdivá, že ponúkali nám ho za 8,5, aj keď pôvodná dohoda bola, že 17,5 tuším miliónov libier, bol ten doplatok za neho, tak sa mi to zdá ako chyba, ale myslím, že to je taká trošku bulvárna informácia. Alebo na druhej strane, možno je to na druhej strane známka toho, že Klopp nepotrebuje ďalšieho hráča, aj keď stojí iba 8,5 milióna libier, a Van Dijk, Gomez aj Matip sa vrátili do toho tréningového kempu v dobrej kondícii. Čiže asi takto k tomu Kabakovi. A čo týka Konatého a tých jeho zranení, ja naopak si myslím, že to je skvelý nákup. Skvelý nákup, vynikajúci futbalista. Pretože tie zranenia, to neboli žiadne nejaké kolena, alebo ACL-ko, alebo nejaké vážne zranenia. On mal 3 roky, alebo 3 sezóny, iba jeden problém. A to bol, tuším, nie som lekár, ale to bol priťahovač, alebo nejaká šlacha, ktorá priťahuje sval na bedernom klbe. A jeho 2 sezóny skúšali liečiť konzervatívne, čiže pokoj alebo nejaké proste obstreky, nejaké inekcie. Nefungovalo to. Tak tejto sezóne sa rozhodli to liečiť operačne a ten problém by mal byť podľa toho, čo som čítal, odstranený. A proste si myslím, že tie jeho zdravotné problémy sa tým pádom pominuli, pretože to nie je nejaké koleno alebo nejaké vážne zranenie, ako mal Torres, Oxlade-Chamberlain, ktoré ich fakt limitovali do tej ďalšej kariéry a vlastne odrazili sa na ich výbušnosti, na ich rýchlosti. Mal fakt problémy so šlachou, ktorá sa upína niekde na bednernom klbe, a myslím, že tieto jeho problémy sú tým pádom vyriešené a pre mňa to bude skvelý, podľa mňa skvelý nákup to je pre nás. Ja som tu našiel, že tu je nejaké zranenia, má tu nejaké, čo pozerám, ako sa to povie, slabiny, potom nejaké torn, ako nejaké svalové zranenia ďalšie. Neviem, či to je konkrétne ten jeden a ten istý sval, ktorý ho trápil, ale má tu nejaké zranenie členku 9 zápasov a vravím potom tie svalové zranenia nejakého. Či to je to isté, čo o čom ja vravíš? Čo som ja čítal, tak to gro tých zranení bolo fakt, alebo tie jeho chronické problémy boli s tým s to šlachou na jednom klube. Môže byť, tu to je tak všeobecne, že svalové zranenie. V tom prípade, ak by sa to fakt vyliečilo, tak bolo by to každopádne super pre Liverpool. Čo ma ale zaujíma, ak všeobecne berieme, že ten Konate máva nejaké zdravotné problémy, či už je to isté zranenie alebo nie dokola, tak my sme minulý rok pred sezónou vraveli, že ísť do sezóny s 3 stopermi, s ktorými dvaja sú proste akože často zranení, že sa to nemusí vyplatiť. Ono sa to nevyplatilo, lebo sa dokonca zranil ešte aj ten Van Dijk. V tejto sezóne, ak berieme zatiaľ aktuálnych hráčov, tak máme tam toho Konatého, máme tam toho Van Dijka, Gomeza, Matipa a plus ten Davies, ktorý neodohral nič, asi pôjde aj na hosťovanie. A je tam aj ten Ned Phillips, za ktorého ponúka Burnley nejaké peniaze. Luky, ako by si to videl týto stopermi? Bude to risk ísť do sezóny s Konatem, Van Dijkom, Gomezom a Matipom, ak by napríklad ten Ned Phillips teda odišiel? No tak kdyby odešel ten Ned Phillips, tak je to jednoznačně obrovský risk. To je jako když tam se 4 stoperama, ze kterých 3 jsou v posledních letech pravidelně zraněný a ten čtvrtý měl jedno dlouhodobý obrovský zranění a nevíme, jak se vrátí. Otázka, samozřejmě jsem neviděl tu informaci o Kanatém, to je pro mě jako novinka s tím, co říkal Braňo, takže to jako nevím, a v momentě, kdy to fakt takhle je a je to vyřešený, tak v ten moment je to samozřejmě úplně něco jiného. V ten moment Konaté může být obrovská posila a jeden z nejlepších stoperů v Premier League. Otázka je, jestli se nevyřeší tohle zranění a nezačne přicházet nějaký další. A já jsem úplně nestudoval, jaký konkrétně měl zranění právě, jenom jsem viděl, že většině kvůli něčemu chyběl. No. Takže tam je velká otázka u toho Konatého, ale každopádně tak jako tak toho Philipse bych určitě neprodával. Já bych upřímně bych radši pustil ať už Gomeze nebo Matipa.
jsou se furt zraněný, takže radši bych klidně pustil, ideálně toho Matipa asi bych pustil a nechal si čtyřku Konaté, Van Dijk, Gomez a Phillips. Mm-hmm. S touhle čtyřkou bych problém neměl, ale se čtyřkou, nebo ale tím způsobem, že by Matip tam zůstal a naopak Phillips odešel, tak s tím bych měl určitě velký problém. Mm-hmm. Čiže táto štvorica OK, táto druhá nie. Marťa, ty? Ak by ten teda Ned Phillips odišiel, tak štvorica Konaté, Van Dijk, Gomez, Matip dostačujúce? No ja som to říkal z začátku, Phillips sa nepouštět. Jako proč? Mm-hmm. Proč? On prostě je mladý, on se předvedl se, pomohl nám, je takový tvrdý obránce, já si myslím, že prostě i plnou fanoušku prostě teďka docela začal zbožňovat, rozhodně nepouštět. Jo? Ne, já teďka si nepamatuju, kolik oni za něho nabízeno, kolik se spekulovalo, kolik to bylo peněz. Já jdem teda z hlavy, ale mně se črtá, že to bylo něco do 20. Jako mně přijde, jak je v dnešní době těžký se na stopera, my jsme to přece viděli, OK, bylo to zimní přestupový období, což je jako vždycky ještě těžší o něco, ale jak je těžký prostě se na spolehlivého stopera vůbec do anglické ligy. Jako myslím si, ne, nepouštět, jo, radši Matipa, i když Matipa mám taky rád, jo, hodně, to je taky zábavný týpek, ale prostě je skleněný a už je to sezónu to sezónu, takže já bych rozhodně byl proti. Jo, aby se pouštěl Phillips, rozhodně. A Davies, to je taková Kolumbova žena, no, to jako, to jsem prostě nevím, nerozumím tomu, proč jako přicházel, no nevím, jaký jsou s ním záměry, nebo kde je problém, kdyby ho ani nemohl tam fakt v té největší krizi aspoň někde trošku vyzkoušet, jestli to byla taková bída, ten minulý rok, fakt nevím. Mm-hmm. No, Davies je jakože obrovské neznámá asi pre každého, že prečo vlastně přišel a čo vlastně přišel riešiť, nikto nevie. Braňo, ty a Ned Phillips a jeho možný odchod, dajme tomu na úkor Matipa a ísť do štvoricou Konaté, Dijk, Gomez, Matip, že bol by si s tým OK? Určite súhlasím s Marťasom, že radšej by som vymenil Matipa za Phillipsa, aby Matip odišiel a Phillips ostal, pretože fakt Ned Phillips si získal veľa, veľa priaznivcov. Tá jeho forma stúpala a na konci už rozhodoval zápasy hlavičkami, čo bolo akože, nikto to nečakal. Druhá vec je, že ako sa na to vlastne bude pozerať on, či potom, ako si získal nejaké meno, nejakú cenu, či zoberie tú rolu toho 4. 5. stopera v Liverpoole a s tým, že keď sa nezraní Van Dijk, Konaté a prípadne Gomez, tak proste sa bude pozerať stále akože z hlavičky. Nedostane sa na ihrisko. Či práve on nebude chcieť využiť teraz tú situáciu, ktorá možno už v jeho kariére nenastane a nevyužije a neprestupí. Hovorí sa o Burnley, hovorí sa o... Newcastle by dával zmysel napríklad. Hej, presne takéto nejaké týmy, ktoré mu nejak herne vyhovujú. Či to práve, že nie je otázkou to, či on bude chcieť ostať a plniť rolu toho 4. 5. stopera. Ja jenom do toho ešte stopím. Za mne by měl být třeba třetí stoper, ako... Ne čtvrtý ani pátý, ale za mě by měl být právě jako první varianta po Van Dijkovi a Konatem, který budou asi v základu. Myslíš, že Gomez a kámo preskočí Ned Phillips? Kámo, a co chceš dělat s Gomezem, když z 6 let je ty vole 3,5 roku zraněný? Tak kvalitativně mi přijde, že keď je fit, tak je před Phillipsem, no. Keď je fit. Ale není nikdy fit. To ten Gomez, jo, ten dokáže být úplně výborný, ale taky... I když byl tady, tak dokázal prostě občas jako dělat docela minely, umí to ten Gomez. A já nevím, jestli úplně kdo by měl být třetí stoper, nicméně si myslím, jakože pro něho, tak jak mi on přijde a jako být čtvrtý stoper v Liverpoolu, si myslím, že pro něho může být docela dobrý, když si vezmeme, kolik Liverpool hraje zápasů. Ještě s tím, že tam jsou vlastně docela skleněný hráči, ta pravděpodobnost je velká, že může být pak v základu. Nemyslím si, že by to ale zase na druhou stranu, ale... ak uvažujeme, že Van Dijk bude ok a bude mať top formu, že to bude fakt ten Van Dijk, ktorého poznáme a že Konaté mal fakt ten problém, že už sa to nebude opakovať, tie zranenia, nebodaj, že tá operácia nebola nejako úplne že úspešná, že sa to fakt nejako neobnoví to zranenie, ktoré ho limitovalo, tak podľa mňa, ak bude Konaté Van Dijk zdravý, tak absolútne žiadna šanca pre hráčov ako Gomez, Matip, Ned Phillips, aby hrávali možno maximálne nejaký Carabao Cup. Vieme, stopery sa proste málo kedy rotujú, takže za z tohto pohľadu, keď tam máš fakt také dve veľké mená, tak byť štvorka, no nenahráš veľa. Takže neviem.
Luky, ty se na to jako pozeráš, co týká spodu z toho neta, že můžeš i zdajme tomu, já nevím, do Burnley, Newcastle bude hledat stopérov, Crystal Palace možno bude hledat stopérov, že nie je to pro něho také, že nejlepší období odísť? Za mě ne, protože i za rok ho ty týmy budou chtít, protože budou si pamatovat tu sezonu a za mě on má teďka velkou šanci se i probojovat do základu, protože všichni ty hráči jsou tam skleněný a nevíme ani, jak na tom bude Van Dijk. Samozřejmě může přijít ta situace, kdy Konatého zranění se vyřeší, jak říkal Braňo, a Van Dijk si to zranění neobnoví. To se klidně může stát a v ten moment si nezahraje a co v lednu potom může odejít úplně v klidu. Mm-hmm. Jako nemyslím si, že v lednu by ho nikdo nechtěl. Na druhou stranu si myslím, že ten risk za to stojí, protože ať už je to Konaté, Matip nebo Gomez, všichni jsou prostě velmi, velmi náchylní na to zranění, jsou často zranění a může se stát, že zase 3 z těch 4 budou zranění a on prostě bude hrát základu a potom už by mu ten základ třeba jako ani nikdo nevzal. A z pohledu financí, bavili jsme se před pár minutami, že prostě Liverpool musí predávat a potom přijde Burnley, které ti ponúkne, alebo Newcastle, které ti ponúkne za Neta Phillipsa, který tu je půl roka 20 milionů, že nepríjde ti to jakože dobrý biznis? Ne. Protože okay. Prostě bych se bál bych se těch zranění. Víš, jakože ty bys reálně ho pustil a nechal si jako dva náhradníky Gomez s Matipem, u kterých je prostě drtivá šance, že budou půlku sezóny mimo. Ale zase máme tam stále toho Fabíňa, dajme tomu. Ako úplně to krajné řešení. Nikdo nechce vidět Fabíňa na stoperu. Já vím, ale to jako je úplně krajné řešení. No dobře, tak krajní řešení, nikdo ho tam vidět nechce, takže to je jako takový krajní řešení, který nikdo jako... To je a další věc je, že Gomez Matip nemusí být spolu vždycky zraněný. Víme, že teda se zranil právě Van Dijk, hej? Takže... Já vím, no. Ale já osobně ne. Já osobně tam chtěl mít aspoň jednu jistotu a to by mělo být. Borci, pardon, já to skáču, ale my jsme se tady zhodli, že máme plno hráčů, který jsme potřebovali prodat. A na který bychom potřebovali nahnat ty peníze, které prostě nejsou. Nerad bych byl, aby se fakt jako kvůli penězům prodával zrovna on a ostatní by se prostě neprodali, to bych fakt tohle nechtěl. To... Souhlasím, tak je to úplně stejně. Braňo, ty, ako to vidíš, podobně, alebo rozdělný názor, protože za mě predať hráče. Presne, čo pela Marťas, je tam kopu iných hráčov, ktorých musíme predať a nie práve na ta Phillipsa, čiže souhlasím úplně s ním, že to je úplně krajná možnosť ho predávať, radšej nech sa predá Origi, Minamino a Shaqiri a spol. Ale z těch stoperů je to fakt hráč, na kterém se dá podle mě asi možno nejlepší skoro zarobit. Protože Gomez víme, jakou má minulost, Matip víme, jakou má minulost a ten Ned Phillips je taky, že osvědčený, dajme tomu, a za dobré prachy. Takže z tohto pohledu finančného za mě zajímavé prachy za něho. Určitě ano, bojím se, aby na to takto nepozerali aj právě. Liverpoole, čiže... Ale hovorím... Z pohľadu fanúšika súhlasím s Marťasom, že je tam kopu iných hráčov, ktorí si zaslúžia predaj, aby odišli. A práve Nat Phillips si zaslúži, aby ostal za to, čo odviedol pre Liverpool v minulej sezóne. A je to tak už pre mňa preverený stoper, ktorý môže hocikedy zaskočiť a podať ten svoj štandardný výkon, že rovnako by som bol rád, keby ostal. Len nevidím to úplne, že to takto dopadne. Že myslíš si akože tak úprimne, že ty by si ho nepredal, ale myslíš si úprimne, že proste jeho budúcnosť v ďalšej sezóne mimo Liverpoolu teda. Ja si myslím, že Liverpool bude chcieť využiť tú šancu, že tá jeho cena stúpla a možno aj on nevidí úplne svoju rolu na tom 4. 5. stoperovi, že sa ho budú snažiť niekde predať. Luky, myslíš si to podobne, že takto bude uvažovať Liverpool? Ako v podstate uvažujem si možno aj ja? Spíš si myslím asi, že ne. Spíš si myslím, že ne, že Klopp bude mít strach pustit stopera stabilného. Pustit stabilního stopera, aby se neopakovala ta sezóna z minule. Možná v lednu nad tím bude přemýšlet jinak. Myslím si, že pokud v lednu se ukáže, že Van Dijk je stabilní, že Konaté není zraněný, tak OK, tak v ten moment ho v lednu pustí. Ale myslím si, že by byl velký risk ho pouštět a nemyslím si ani, že Klopp by do toho chtěl jít. Jediný, co by tohle mohlo změnit, že se nepodaří zpeněžit prostě ty jiný hráče. Prostě když nikdo nebude chtít Shaqiriho, Origiho, Oxlade nebo Keitu, tak v ten moment si dovedu představit, že ho budou chtít zpeněžit, protože budou potřebovat nějakým způsobem posílit.
Takže je to určitě závislý jako na, i na těch dalších hráčích prostě, no. Mm-hmm. Ale prioritně si myslím, že si ho bude chtít nechat a že to je jenom jako nějaká krajní jako možnost, jak získat finance, no. Mm-hmm. Můžeme prejsť na krajných bekov, hlavně teda na tu pravou stranu, protože máme tu ďalšie zaujímavé meno, ktorým je Neco Williams. Vieme, že Trent nemal, povieme to, životnú sezónu, nebola úplne katastrofálna, ako sa často v médiách rozpráva, ale nebola to jeho životná sezóna, nebol tak dokonalý ako obvykle, jeho jediná konkurencia na strane Neco Williams. Asi sa zhodneme, že nikto by sme ho asi nepredávali, že povieme si, že ako cover na pravú stranu nám akože relatívne sedí, ale údajne má on nejako žiadať odchod. Čo teraz? Hľadať nejakú náhradu miesto Neca, snažiť sa ho udržať bráňou, alebo možno pomôže Trentovi nejaká väčšia konkurencia, ale tým pádom viac investovaných peniazov? Ja si myslím, že Neco Williams je perspektívny hráč, dobrý hráč. Ukázal to aj hlavne v úvode sezóny. Potom mal pár slabších zápasov a klub ho posadil. A už sa potom do zostavy nedostal. Medzi tým sa vlastne Trent nejak zotavil z toho zranenia, čo mal, a postupne tá jeho forma rástla. Čiže ja si myslím, že Liverpool určite nebude kupovať niekoho, kto by konkuroval Trentovi. Skôr sa bude snažiť vytvoriť nejaký cover. Čiže ja si z tohto pohľadu myslím, že Neco Williams sa nebude predávať, pretože je to nejaká náhrada Trenta. Ale údajne má tlačiť na ten prestup. Dokonca ja som čítal článok, že vlastne po tom Eure, kde odohral 3 zápasy, takže vlastne on má tlačiť na to, že chce odísť z Liverpoolu. A to už môže byť trošku problém. Čítal som to aj ja. V prípade, že by odišiel, tak možno Liverpool bude zvažovať nákup nejakého pravého obrancu. Ale tam je cover, alebo jeho nejaká náhrada aj Joe Gomez, ktorý je zvyknutý hrávať aj na pravom bekovi. Aj keď nemá takéto tie ofenzívne kvality. To určite nie. No a myslím, že my to odohráme zase s tým Trentom na tej pravej strane, pretože aj po tom zranení v úvode sezóny on potom potiahol znova celú sezónu. Čiže aj keď odišiel Neco, tak proste neriešime pravú obranu? Ja si myslím, že by sa to neriešilo. Mm-hmm. Nejak výrazne, nejakým unáhleným nákupom alebo proste nejakým Tsimikasom. Mm, chápem. Luky, ako to vidíš ty? Plus ešte taká podotázka, že neprospela by Trentovi nejaká konkurencia? Tak jako konkurence je dobrá vždycky. To ano. Ale myslím si, že v tomhle případě na to Liverpool úplně nemá peníze. Mm-hmm. Takže spíš si myslím, že ty priority se budou soustředit jinam a Arnold bude jednička a může tam zaskočit Gomez, no. Milner, 35-ročný. Ach, ne, no, ta spíš ten jako Milner bych tam viděl radši, když mu je 35. Jako Gomez na pravém beku, jednak s jeho ofenzivníma kvalitama, druhá věc jeho zdraví, kdyby měl zaskakovat na dvou postech, tak jako... A je to obrovský risk, iba s Trentom do sezóny? Je to určitě obrovský risk. Já nevím potom další varianta, jestli je tam ještě někdo mladší, ale jako v akademii. Ale každopádně já třeba s Milnerem na tom pravém beku bych problém neměl. Prostě Milner je výborný univerzál a neměl bych s tím problém. Podle mě Trent je zase naopak vynikající prostě hráč a určitě by potřeboval konkurenci, určitě by se mu ta konkurence hodila. Na druhou stranu prostě ty priority jsou jinde a musí se tlačit jinde. No. Takže možná je taky trošku rýs zo strany, protože nevím si představit, kdyby se Trent zranil. Já jo, Milner je zvíře. OK. Marťas, ty a ta pravá strana, jako to vidíš? Že Neco pušuje na ten odchod? Já myslím, že tady z té naší diskuze vyplnulo to, že jsme rádi za to, že tato Neca máme, že to je taky ideální hráč. No právě, ale těž se hrávat. On dokáže zastoupit. Nicméně, chápu ho, na jednu stranu ho chápu. Na druhou stranu si říkám, jak tohle pak řeší, a myslím si, že by to Liverpool taky neřešil. Jo. Je otázka, jestli je to dobře nebo špatně, ale myslím si, že to by nebyla prostě priorita rozhodně pro tento Liverpool v tomto období.
hnedka hledat nějakého obránce. A koho taky sehnat? Jo? Jako kdo ten trend má tak neotřesitelnou jako kdyby pozici, při tom, že mu je 22 let, že prostě jako tam někoho sehnat adekvátně, aby to aspoň trošku nějaký záskok byl, to tam opravdu radši může hrát ten Milner klidně tuhletou sezónu. Jako nenapadá mě, koho bychom tam dokázali sehnat. Takže určitě nechat Neka, jo, stopro. Jako, nebo zamčí doma, nikam nepůjde. Na sílu. Pojďme do středu zálohy, odchází Wijnaldum, krátká otázka. O tom eure, které mal, mrzí vás to, Marťas? Ne. Vůbec? Ne, nemrzí. Jako já jsem, samozřejmě, když se to neslo během minulý sezóny, že prostě bude odcházet, že nechce prodloužit tu smlouvu, tak je to mrzelo, protože mám ho rád, líbí se mi, jak hraje, jo, není to sice statistikový hráč, ale prostě tu práci odvede. Nicméně, já nevím, jestli mě to přišlo z toho, jak prostě hrál úplně všechno, každý zápas, mě prostě se ke konci sezóny strašně nelíbil, že mi to už z jeho strany takový strašně utahaný, nucený, vůbec se mi prostě v tom Liverpoolu nelíbil, takže mě to prostě teďka nevadí. Mm-hmm. Nevadí. Sice Dáňo. Samozřejmě na Euro hrál pěkně, dobře. Na Euro hrál výborně, až na ten poslední zápas, keď vypadli. Mm-hmm. Tak tam všetci hráli trošku pod svoje možnosti asi. No, tam hral úplně hrozně. A to byla i taká jeho vlastně taká známka v této sezóně v Liverpoole, že mal zápasy, který hral dobré, ale většinou to bol taký priemer. A někdy jsem až prekvapujúco na ňom videl takú ako keby nechuť, alebo možno to bol iba môj taký subjektívny dojem. Čiže ja mu prajem všetko dobre v Paríži, nech sa mu darí a na jeho miesto by mal prísť. To je moja taká túžba, nejaký podobný hráč ako on, možno trošku s lepšou strelou, s lepšou ofenzívnou fázou, napríklad Saul z Atletika Madrid, toho by som rád videl u nás. Nebude jeho náhrada Curtis Jones priama, typologicky veľmi podobný futbalisti? Ja si skôr myslím, že Curtis je taký ofenzívnejší Ale aj Wijnaldum bol práve, že v Newcastle veľmi ofenzívny. Bol, ale Wijnaldum mal brutálne dobré vlastnosti, čo sa týka držania lopty a takého prehľadu, takého kľudu na lopte, čo si myslím, že Curtis Jones sa mu v tomto nevyrovná a ani v našom kadri momentálne takého typologického hráča, okrem Tiaga, samozrejme nevidím. Čiže na miesto Wijnaldum, aby sme mohli priviesť nejakého špičkového záložníka, to by sa mi asi to by Je sa ten mi stred zálohy nejaká priorita pre Liverpool, alebo ju vidíš ešte niekde inde? Vieš čo, ja ti poviem, že ja momentálne fakt neviem, alebo nevidím, kde je priorita Liverpoolu. Že ja som si minulý rok myslel, že budeme brutálne posilňovať útok, akože prišiel Žota, ale nič podobné sa akože nestalo, že by sme tam priviedli ďalších hráčov. A teraz ja vôbec nemám šajnu, že čo Liverpool zamýšľa, že mne ten kader príde akože dostatočný v zásade. Samozrejme, chcel by som tam hráčov aj do útoku, aj do zálohy a možno aj aj do obrany ešte, na tú pravú stranu, ale ja fakt neviem, že čo je priorita Kloppa. Fakt neviem momentálne. Ťažko sa k tomu, akože nejak mám vyjadriť, ako keby som sa mal vyjadriť. Tak neviem, fakt neviem. Luky, jednak tá otázka o hľadom Wijnalduma, či je to nejaká veľká strata, alebo nie je. A potom možno aj o tej priorite, pretože ideme už k tomu útoku, to je vlastne nejaká posledná odrážka, že kde vidíš tú prioritu Liverpoolu vzhľadom na tie možnosti. Tak začnu Wijnaldumem. Určitě to je ztráta, za mě to je výborný jako fotbalista, ale prostě nechtěl podepsat a s tím nic neuděláš. Prostě rozhodl se jít dál, skončila mu smlouva, s tím nic moc neuděláš, do poslední chvíle byl klíčový hráč Liverpoolu, takže Klopp o ní evidentně zájem měl, ale on zájem neměl. V ten moment nemáš moc čeho vybírat, prostě jsou daný fakta, že jasný, chtěl odejít a jasný. Hotovo. Co byla ta druhá otázka? No ta priorita právě. Pretože odchádza vlastne Wijnaldum, hovoríme o tom odchode, dajme tomu toho Shaqiriho, ktorý tiež hral napríklad, vie zahrať v strede, Oxlade tiež hral v strede, máme tam vlastne, odchádza možno aj Keita, Milner má 35, zistíme, že máme vlastne iba Fabinha, Hendersona, Tiaga a Curtisa Jonesa. Jo, jako za mňa sú práve dve priority, jedna strední záložník určite, ten nejofenzivnější, asi nejvíc ofenzivní. A potom druhá věc, tak já osobně bych prodal jednoho z dvojice
potom, nebo takhle, druhá priorita je prostě do ofenzívy. Tam do útoku se asi dostaneme ještě, ale za mě tohle jsou dvě nejdůležitější priority. Jeden střední záložník s ofenzivníma úkolama, který dokáže dát finálku, třeba zrovna toho Saula bych tam nechtěl, protože ten je totálně neproduktivní, ale někoho, kdo... Ale za to systému má... Liverpoolu, prostě hráč, který hraje v Atletiku, podle mě... Tak je Saul, že podle mě skoro Barcelona, už takmer jistý, ale... Jo, jedna věc, ale prostě Boris si dal, já nevím, on dal za poslední tři roky, dal nevím, tři góly nebo něco takového, že vůbec není produktivní, ale vůbec jako. Já prostě chápu, že hraje v Atletiku, ale vůbec jako. No, já bych si tam spíš dovedl představit někoho, kdo je produktivní a měl by na to v Liverpoolu už jenom navázat. No. Ale to je jako takový spíš můj pohled. A klidně může ostat při té ofenzivě, potom se chlapci připoja, že jako to vidíš, jo, vidíš jo, tam jo. S těmi prioritami. Ale já bych... Určitě chtěl odchod jednoho, nebo já ne, ale kdybych prostě teďka nějakým způsobem měl jako řešit, co je pro Liverpool nejlepší, tak osobně bych chtěl odchod jednoho z dvojice Firmino Mané. Prakticky za toho, za koho by byla nabídnutá adekvátní částka, což znamená, že za Maného by musela být výrazně vyšší než za Firmina, tak určitě bych jednoho z nich prodal a pokusil se je nahradit někým ale predal mladším. By si jich iba v tom případě, ak by bylo třeba peníze. Ne. Prodal bych je a za ty peníze prodal bych jednoho z nich a za ty peníze, za který se prodá, tak by se koupila náhrada. V uvozovkách jakoby výměna. Okay. Chápeš? A kdyby byly peníze, tak nekoupil by si iba jedného hráče a hrál by to s tými pětimi. Ne. Okay. Za mě by měl jeden z nich prostě odejít. A protože za rok bude všem 30. Jo. Salah, Firmino, Mané, všem bude najednou 30. A za další rok jim bude 31 a prostě budeš řešit zbyteční problémy. Už když tam budou dva, tak to bude složitější, ale nemůžeš tam mít všechny tři, jakože... No, takže asi tak v ideálním případě asi Firmino, kdyby za něj přišla nějaká nabídka, ale spíš si myslím, že nepřijde a že větší šance je, že někdo bude chtít jako Maného. Takže a za něj zároveň budou i samozřejmě mnohem jako hezčí peníze. No. Bráňo, jako to vidíš ty, co se týká ofenzívy, možných posíl a... tých hráčov, ktorí by tam mohli hrávať, ktorí by mohli odísť. Samozrejme tých Origi a tak neriešme, skôr tých kľúčových štyroch hráčov. Ja súhlasím s Lukym, že do Liverpoolu by prišiel útočník iba vtedy, keby opustil klub jeden z trojice alebo z dvojice Firmino Mané. Pretože pri tom, ako dosť málo rotuje klub tú útočnú trojicu, tak tam máme vlastne troch hráčov plus Žotu. Z tých troch hráčov je málo ktorý zranený, akože fakt sú to železní muži, tie zranenia ich obchádzajú, čiže, a ten Žota ich doplňa, aj keď bol zranený chvíľu minulú sezónu, čiže tiež si myslím, že iba ak by opustil Liverpool jeden z dvojice Mané Firmino, tak by prišiel nejaký útočník, ináč to nevidím a skôr si myslím, že v tejto sezóne nikto neodíde, ešte to Klopp potiahne s touto štvoricou, čo má. A nepredpokladám príchod útočníka vôbec. Čo je možno trošku aj škoda, keď si vezmeme, že André Silva prestúpil, síce iba One Season Wonder, ale prestúpil do Lipska za nejakých 20 miliónov, alebo koľko. Hej. Samozrejme, do Liverpoolu by šiel asi drahšie, ale za mňa to je taká, že veľká škoda pre Liverpool možno, ak by mali za také prachy. Marťas, ty ako vidíš situáciu v ofenzíve a či sa ti pozdáva ten Lukyho nápad s tým predajom? No, já bych se ještě jenom vrátil k tomu, k té prioritě. Já si myslím, že by priorita měla být fakt ta záloha. Nějaký ten záložník, ten ofenzivní záložník, protože opravdu ta záloha, ty jsi to tady dobře vyjmenoval, co nám tam jako kdyby zbylo. A je to 35 letý Milner a to byly tíhle části, které nám měli tu hru, jak jsme se tady o tom bavili, ti to hráli. A pak to máme Hendersona, který je sice 31, což ještě jako kdyby jde. Ale taky byla docela zraněný, jo? Taky není úplně prostě 100% a občas vypadne, takže pro mě by měla být, jestli někoho přivez, jakože určitě za mě někoho přivez, tak záložníka. Co se týče toho útoku, myslím si 100%, že kdyby byla jiná doba, tak Salah, Mané, Firmino, někdo z nich prostě už je dávno pryč, někde v Realu nebo v Barceloně, to už je prostě, to tam v tom Španělsku tak patlají přes sebe a plus ještě ten koronavirus, tak prostě, tak to podle mě nevyšlo. A myslím si, že nikdo neodejde taky, že to prostě
těm hráčům 100% věří, navíc nejsou náchylní na zranění, takže ti určitě budou hrát. A kdyby někdo došel, tak určitě musí někdo z kola ven. Je to prostě pořád stejná filozofie. Někoho prodáme, tak někoho koupíme. Nedokážu představit, že už tak jsem byl docela překvapený, že se koupil ten Jota, což prostě byl super nákup, jako kdyby navíc, takže by se koupil ještě někdo třeba podobného ražení, třeba podobného, jako by byl trošku víc univerzálnější, což by bylo samozřejmě nejlepší, třeba na druhé straně, ale nemyslím si to, no, že se to stane. Luky, a Liverpool nikoho nekoupí do ofenzívy? Bude to průser? Jo, ale... Hele, takhle. Mané měl fakt špatnou sezónu, ale to neznamená, že ta další bude taky špatná. To je pravda. Ale takže on klidně... Může být. V momentě, kdy bude, jak jsou úplně v prdeli. Ale může mít i skvělou sezónu jako Mané. Prostě to neznamená, že Mané měl jednu špatnou sezónu, že je špatný fotbalista. Prostě pořád je to výborný fotbalista. Salah je záruka gólu. Jota prostě jak za Liverpool, tak za Portugalsko hrál skvěle. Takže s kvalitním, s tím středním záložníkem novým, který ale taky by měl být aspoň trochu produktivní, tak by to zas takovej problém být jako nemusel. No. Otázka, kdo je tím záložníkem? No jasně, no. To je jako velká otázka. No. Takže nevím, uvidíme, ale to neznamená, že když teďka tu trojici nevymění, já si taky myslím, že se to nestane. Já si taky myslím, že jako nebudou to takhle měnit. Já si myslím, že přijde do Liverpoolu jeden střední záložník a tím to skončí. To je jako můj odhad. Já to mám nějakou tak podobně. A teda nepríde nějaký nečekaný predaj. No. Čiže mám to podobně. A nechcem dávat nějaké očekávání do další sezóny, protože aj tak skončíme pri tom, že bude to závisieť na prestupoch. Takže takáto otázka až po skončení prestupáku. Ale mám tu nějaké otázky od fanoušiků, to by ma tak jakože celkom sú dobré. Braňo, aké je to kúpiť? Počkaj, toto bolo niekde tak, kde to je? Tu bola jedna veľmi, veľmi, veľmi dobrá. Aha, mám tu, že aké je to kúpiť Konatého lacnejšie, ako Arsenal kúpil Bena Whitea? Tak, tí hráči v anglickej lige medzi dvoma klubmi stojí stále viac peňazí a ešte je to Brit, takže tak tá cenovka tam je vysoká. Ale zrejme Arsenal si povedal, že takéto hráča potrebuje, tak za ňoho vysolili toľko peňazí, bol voľný, tak... Ale ja si myslím, že Ben White nedosahuje kvality Konatého ani zďaleka, takže... Luky, aký by to bol pre teba pocit kúpiť Konatého lacnejšie ako Arsenal Bena Whitea? No já bych si v první řadě počkal, jestli Konaté nebude zraněný, protože se klidně může stát, že na konci sezóny bude Ben White mnohonásobně lepší. A Konaté odehraje 15 zápasů a všichni budeme říkat, jaký to byl průšvih. Jako, a ta šance jako je prostě pade na pade. Takže jako já v tom momentálně, a to se Arsenalu rád směju často, ale tentokrát jako úplně podle mě není na to jako nějak velký prostor, protože nevím, jako Ben White je v první řadě jako dobrý. To není, že by to byl nějaký prostě jako špatný fotbalista. A v druhé řadě Konatého náchylnost na zranění ve finále se může ukázat, že právě naopak těch 40 byl totální přestřel. Vzpomenul si, že mal jsem otázku pre Marťasa, ale vzpomenul si, že rád si robíš srandu z Liverpoolu, tak to na závěr můžeme. Kdy vyhrajou titul? Já jsem říkal s Arsenálu, ale z Liverpoolu můžu taky. Klidně, sobou. Kdy vyhrajou titul? Zase až za 30 let? Otázka od Michala. Dřív než United. Luky? Co jsi říkal, Vlko? Že kdy vyhrajou titul? Zase až za 30 let? Otázka. Asi jako dřív než za 30 let, jo. Ale nevěřím tomu, že vyhraje Liverpool jako titul dřív jak United, jako no. OK, to je zásadné. Tomu momentálně, tomu jako fakt teďka nevěřím. Počkej, tak sadíme se. Tak pojď, o co se chceš sadit? Já nevím. Co mám myslet? No, tak já ti vymyslím, že to, že když United vyhraje dřív titul než Liverpool, tak přijdeš do práce s tím, jak se to jmenuje, s tričkem Mroš. Ne s Mroš, kurva. No. Dobře, a když vyhraju, tak to... Tak si vymyslí ty něco. Jo. No, tak když to,
Když vyhraje dřív Liverpool, tak ty přijdeš tady někdy na s tím liverpoolským dresem, nebo aspoň v triku. Okay. Aby se musel kupovat dres, tak potiskneš si to a budeš hezky mluvit o Liverpoolu. Celý 2 hodiny třeba podcastu. Jo? Ok, já jsem si jistý, že nevyhraju, takže toho se nedožiju. Vilko, zapíš to. Já si to budem pamätať. Jo, to tak. Bráňu, já se těším na mrože. Bráňu, ještě otázka na teba. Mal by Harvey Elliot ostať a dostávať príležitosti z lavičky, alebo by mal ísť ešte rok na hosťovanie? Jednoznačne ostať a dostávať šancu z lavičky. Ako som hovoril, keď ho považujú za zázračné dieťa, čo aj dokazuje, aj na hosťovačke dokazoval, že je vynikajúci, tak si myslím, že je pravý čas, aby konečne ukázal aj v Ačku Liverpoolu, čo dokáže. A ešte posledná otázka na každého, môže začať tentokrát Marťas. Ak by neprišiel žiadny útočník, tak nechať Origiho alebo dať šancu odchovancom, napríklad Avonimu? No, radši bych chtěl prostě trošku popřesouvat třeba nějaký to křídlo jako kdyby do útoku a hrát tam toho Harveyho, než Origiho bych tam nerad už viděl. Nevím, nerad bych ho tam už viděl, opravdu. Jo, Luky, ak by nepřišel útočník, nechat Origiho? Ne, těch 180 minut klidně odehraje někdo jiný úplně v klidu. Okay. Tam není potřeba vůbec. Okay. Braňo? To Ivonyho, čo si spomenul, to je zaujímavá vec, pretože on tuším po 5 rokoch, čo je v Liverpoole, konečne dostal pracovné povolenie. Takže prvýkrát sa vlastne môže zapojiť do prípravy a do prípravných zápasov. On niekde hosťoval, čiže... nie v Nemecku. On hosťoval kade tade, fakt. V Bundeslige a všade tých 5 rokov chudák. Až teraz dostal pracovné povolenie. Čiže určite Origiho predať, možno aj toho Ivonyho by som podľa toho, ako sa ukáže v príprave, by som zapracoval do mužstva. A samozrejme, mal nejaké strelecké Harvey štatistiky Elliot. Aspoň? Keď sa priznám, tak som ho až tak nesledoval. Okay. Ale myslím, že sa mu darilo, že dával góly aj na tých hosťovačkách. Zaujímavý typ hráča to je. Pozerám, akože v Belgicku sa mu celkom darilo. Potom v Bundeslige už menej. No. V minulej sezóne má 21 zápasov, 5 gólov, 3 asistencie. Ale podotýkam za 1300 minút. Takže asi tak. Ako svojho času do neho Liverpool vkladal veľké, veľké nádeje. Potom samozrejme, keď 5 rokov sa pretelkáš po nejakých hosťovačkách, tak to nie je ideálne. No. Uvidíme. Dobre. Všetky otázky. Luky, nejaký záver? Si se připravil. To je chyba. Tak něco o Liverpoole můžeš povedať. Názov tohto chatu je Poborský 1 Gerard 0. To jsem chtěl říct. Název chatu Poborský 1 Gerard 0. Tak vždycky po každý měníme toho hráče 1 0. To se mi líbí. No, asi nic. Můj závěr, nebo závěr na tenhle podcast je takovej, že doufám, že Liverpool prodá Philipse, nikoho nekoupí ani do zálohy a skončí 6. No. Ano. Velmi zaujímavý. To je taky objektivní. Závěr. No tak objektivní ne, to je jenom to zbožný přání. Jako objektivní jsme byli teďka. Jako taký přání na závěr, jak by to tak jako v ideálním světě vypadalo. No. Takže tak. Takže díky klukům, že dorazili a vyslechli si i můj závěr. A vidíme se zase někdy. Při velkom tomu, Liverpool... No, takže až na začátku sezóny. Jo, mějte se. Ahoj, ahoj. Ahoj.